Tak dneska půjdeme na tu knihu. Připomínám teda, že se to jmenuje Radost ze života. Štěstí jako vědecká disciplína. A ten autor je Yongjei Mingyur Rinpoche. A vyšlo to Dharmagai 2022. Eh, byla trošičku pauza, poněvadž já jsem si četl ještě tu druhou knihu, která od něj tady vyšla. A to je ta Radostná moudrost, která je taky dobrá. A koupil jsem si i tu třetí, co vyšla a to je ta umíráme každý den. To jsem teda nečetl a nevím, jestli se k tomu někdy dokopu, protože tam to je takový epický, epický vlastně popis toho, jak on někde cestuje a je to takový aplikovaný buddhismus. Jo? E, někomu by to mohlo vyhovovat, tomu, kdo, komu vyhovuje číst nějaký, to, jak on někde cestuje, zažívá nějaký a prostě příhody, jo? a přitom ten buddhismus se snaží uplatňovat ty buddhistické zásady a principy tak někomu to může vyhovovat. Jo? Já jsem spíš na tu teorii, takže já chci slyšet tu teorii a tohleto nějaký příhody mi až tak neberou. Ale vypadalo to taky dobře teda. No. A dneska se podíváme na tu, na tu knížku teda Radu ze života. Trošku podrobněji to projdem. Je to rozdělené na tři, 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 části. Báze, cesta a plot, tomu říká. Ta cesta a plot tam probírá trošku víc ty, ty meditační praktiky a ještě rozvádí to, co vlastně je řečeno v té bázi, což je ta hlavní, hlavní část, kde jsou teda vysvětlené ty principy. Těch, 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 principů zase není tolik a vlastně tam jde o to, ne o to, aby člověk prostě nastudoval 150 knih o buddhismu, ale spíš o to, aby někdy si našel nějaký podání, vysvětlení těch principů, který mu bude vyhovovat. A já myslím, že v této knize je to jako pro nás, řekněme teda obyvatele západu nebo Evropy v této době, 22. století, celkem podaný dobře. Je to teda, má to podtitul štěstí jako vědecká disciplína, takže on se vůbec nezabývá západní filozofií. Jo? On, on si pořídil nějaké informace o tom, jak vypadá výzkum mozku na západě, k čemu dospěl a pořídil si nějaké informace o té kvantové fyzice. Jako docela, myslím si, že jako v dostačující míře. Samozřejmě je to popularizační, ale není to úplně banální způsob, ten způsob, jakým on tady o tom mluví, o těchto věcech. Zároveň ale platí, že kdo chce, koho to zajímá, tahle ta věc tak jistě si dá sehnat milion jako detailnějších, podrobnějších informací, knih nebo čehokoliv jiného tady na to téma, jo? nakolik teda kvantová mechanika jako se shoduje nebo neschoduje s buddhismem, nakolik prostě zkoumání mozku jako souvisí nebo nesouvisí s buddhismem. A, vlastně, ani to, a, a není to, vlastně ani až tak jako, až tak jako zásadní, jo? Je to, protože ten poznatek, který máme v té kvantové mechanice, že teda to v té takzvaný subatomární sféře, to znamená, to, co jsme se učili na střední škole, že hmota se stává z molekul, molekuly z atomů, atomy z jádra, okolo kterého jako rotují nějaký ty elektrony, tak se tedy zjistilo, že v době nástupu té kvantové mechaniky, že zatím ještě se rozprostírá teda celá sféra subatomární, která není prostě postižitelná v tom smyslu, že by to byly teda nějaký tělízka, kterými bychom mohli označit jako nějaký substance nebo jako nějaký něco. Je to, něco, je to tvořeno něčím, co jednou vystupuje jako vlna, jindy zase jako částice a jako vymyká se to prostě nějaký možnosti nějaký uchopení. Jo? Není to nějaký něco. Ten náš jazyk bohužel platí o něm, že co slovo to předsudek, Neboli slovům jako nic neodpovídá v reálu. Jo? Prostě my schematizujeme tu skutečnost a ten proud tohoto to, to dění, že jo, který se stává, teda řekněme, z nějakých událostí nebo z nějakého dění nebo z nějakého proudu. A, a to už se vědělo v Antice, že to máme u Heraklita a máme to i v tom buddhismu. Prostě člověk vidí, že všechno se neustále proměňuje a že. Prostě ani, ani vteřinu netrvá něco ne, nezměněně, takže vlastně neustále nějaký prout nějakých, nějakých změn. že jo? No. A to se teda potom v té fyzice taky v tom 20. století, někde na tom začátku nebo na přelomu toho století, prostě nějak potvrdilo teda i tím, že se zkoumala hmota a za pomoci teda nějakých novějších metod, které dřív nebyly k dispozici. A tím se nějak ta newtonovská fyzika prostě upravila. Ale e, tohle ti filozofové věděli už tehdy, že jo, v tom pátém století nepotřeboval žádný přístroje, ale není úplně od věci, když teda on to nějak teda srovná, nebo když se to nějak teda člověk zjistí něco o tom, pokud ho to zajímá, co ta fyzika říká o povaze hmoty. No, a, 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 k čemu teda dospěl buddhismus už někdy v tom pátém, nebo Buddha teda v té své analýze. A vlastně podobně s tím mozkem, že jo? ten mozek potom nějaký ty tři vrstvy teda se dozvíme, jo, nějaký ten plazí mozek, ten limbický systém, na tom je ten neokortex, který je ten nejnovější, nejpovrchnější část, ta, která je teda zodpovědná za nějaký teoretický myšlení. A, za, za nějaký teda pojmový myšlení. Ale to, co je, to, co je povrchní a vývojově poslední, je samozřejmě mín podstatný. Že jo? Podstatný, my jsme animální bytosti a my můžeme označit ten mozek, ten takzvaný plazí, to jádro, který máme společný tedy s plazy. A, jo, nebo to je to nejstarší vývojový stádium, nejstarší vývojová část toho mozku, která řídí prostě krevní oběh, metabolismus, dýchání a která vydává ten povel, teda bojuj nebo uteč, jo, nebo žer, nebo budeš sežrán. To je tahle ta, ta, nejhrubší, jakoby, to, to, nejhrubší jádro, nebo to jádro, ta nejhrubší podoba ty naší animality. Že jo, tak to my máme v sobě a no, nelze to ovládat teda vůlí, jo, vědomou, že to mimo, odhrává se to mimo vědomí. Ten limbický zase systém, jak je asi teda, řekněme, teda druhá, druhá vrstva, tak ta už tam se rodí nějaký emoce. Je to to, co vzniklo tedy s tím, kdy už ten vývoj nějakých těch savců prostě vyžadoval péči o ty, o, o mlá, a tak. Já to říkám jenom velmi zhruba, přibližně, ještě se k tomu trošičku dostaneme podrobněji, co, ale tak nějak, abychom si to nastínili. A, tak tam se už se rodí ty emoce, jo, jako je třeba strach. To znamená, že teda hadí, jo, já nevím, krajta nebo anakonda mi neměli, tedy nejspíš jako cítí žádné emoce. Jo? Ten had třeba ne, nezná teda strach, předpokládám, jo? pokud platí teda tohleto, co se tady říká. A je to možný, je to, asi to tak bude. No. Ale ta naše animalita, my jsme teda, jak říkám, animální bytosti primárně, ten, ten povrch, to vědomí je pouhej povrch, a může možná používat ten klím, termín Ladislava Klímy animalita. On to používá jako souhrný název pro ty hlavní Půdy, pro ty nejzákladnější pudy, a který budou mít teda sídlo nebo oporu teda v tom, v tom plazím mozku plus teda asi v tom limbi, taky v té limbické vrstvě. Jo. A ve filozofii západní proto je typický, že tedy vznikla, vznikla byla utvářena jako dosti specifickými lidmi, to je teda velkými filozofy, kteří ale žili tou aktivitou toho neokortexu hodně. Um, to znamená, samozřejmě tím teoretickým vědeckým nebo filozofickým myšlením produkovaným tím neokortexem a my to vidíme u níčeho, jo, že teda on úplně vášnivě řeší věci jako je, jsou jako tabulky hodnot, jo, prostě teoretický záležitostí. Jeho, jeho, téma není nějaká, nějakej, nějaký, rodinný vztahy nebo vztahy nějakého uživení se nebo nějaký konflikty mezilidský, který lidi z řeší, ale jeho téma je prostě, jsou abstraktní, filozofický a náboženský a estetický témata. Že jo. A tím jako úplně vášnivě, že ke konci už tam nacházíme takový hysterický tón, nebo polohysterický tón jo, v tom antikristu a tak. A Nietzsche v tom je trošku extrém i mezi filozofy, ale přesto i u ostatních filozofech, kteří mluví daleko jako chladněji nebo s nějakým odstupem, jako třeba Aristoteles nebo Descartes nebo Kant, tak i o nich platí, že oni jsou vlastně velmi netypičtí v tom, že jsou jaksi, oni to mají převráceně oproti běžným lidem. Že když posloucháte běžný lidi, někde v autobuse, tak ty ženský se baví o dětech, e, později, když jsou starší, tak o vnoučatech, případně o svém zdraví, případně o počasí nebo o žrádle, o těchto banalitách. Jo, já bydlím jako na vesnici, tak dojíždím autobusem, takže, takže mám jako tuhle tu, tu, rozkoš to občas teda jako poslouchat. A ty chlapy, ty jako řeší zase fotbal, nebo že se musí opravit garáž, takový to obstarávání, jo, nějakou, nějaký takový ty pracovnější věci a tak. A vlastně nějaký teoretický myšlení tam jako skoro vůbec není. Jo. A, takže e, říkám to proto, protože e, myslím si, že na tom západě ti filozofové těžce vlastně podcenili a nějak jako nevnímali to, že 99,999% ,99 lidí jsou tedy animální bytosti a jsou řízený tedy tím, řekněme, tou animalitou. Jo? A ten neokortex jako není zase až tak důležitý. Důležitý je to teda nějaký to přežití, ta pohlavnost a jo, to jsou ty klíčové animální půdy, asi bychom to mohli přidat i, řekl bych, stádnost, jo, stádní put. který Čeho hodně rozebírá, velmi se tomu věnuje, tomu, tom, tom, jak je to silný, že jo. Prostě dřív e, ostrakizace nebo vyhnání z, z té obce znamenala mm, smrt v podstatě, že jo, rozsudek smrti. Dneska už to tak zdaleka není, ale my přesto máme velmi silný ten stádní put, jo, třeba pro mladý, zejména mla, pro mladého člověka jako když ho jeho parta nebere jo, nebo tak, nebo je považován za nějakýho outsidera, tak to je velmi bolestivýho něco. Třeba u holek tam je to tak, že prostě když jako ona není považována za hezkou, nebo že je, že jako, že je tlustá či co, tak, tak to může spustit třeba tu anorexi To znamená tyhle ty, to když je narušen nějak, narušena ta animalita nějakým výraznějším způsobem, tak to může způsobovat i tělesný teda nějaký jako nemoci a neduhy. Může to být i k sebevraždě, že jo, Vy teda jako utrpení mladého vertra, nebo k vraždě, jo? ty, ty vlastně milostné vztahy nebo milostná frustrace, jo. A má to tuhle tu hardkorovou podobu, ale ti filozofové, teda, kteří žijí ve sféře toho myšlení teoretického, tak jsou tomuhle poměrně vzdálení, protože ten filozof se vytváří instinktivně určitý podmínky k životu, které jsou spíše asketický a o tom píše taky Nietzsche v té v tý genealogii morálky, v tom esi, co znamenají asketické ideály. Jo? A filozof si vytváří podmínky pro tu svoji duchovní činnost nebo myslitelskou. A ty podmínky obnášejí to, že přirozeně jako on se snaží, aby ta animální Stránka ho moc nerušila, aby teda byla co nejmenší. To znamená, že je o samotě, jo, žádná rodina, žádná kariéra, žádný nějaký konflikty, já nevím, spjatý s nějakým budováním kariéry nebo, nebo podnikání nebo nějakou konkurencí, že jo, on má nějaký skromný prostě živobytí a, a tak, aby ho to nerušilo a aby mohl teda věnovat se zcela tomu té teorii a tomu myšlení. A z toho ale vyplynula dosti jako nešťastná věc, počívající v tom, že ten západ velmi významně podcenil teda tu animální stránku jako lidského bytí. Jo? A s ní se pojící teda to utrpení, to už se dostáváme k tomu buddhismu, tu dukhu. která, teda ale sou, která teda souvisí s tou naší animalitou. Protože my bychom mohli říct, že utrpení jsou různý druhy, Například teda, už jsem to asi taky říkal, když třeba já trénuju na nějaký výstup, na nějakou osmitisícovku, tak samozřejmě vím, že to bude bolet a i ten trénink bolí a i ten výstup potom bolí. Je to utrpení, že je určitý, ale s tím se počítá, to mi nevadí. Stejně tak, když třeba chci, se chci naučit na, na piano, no tak hraju nějaký stupnice, nějaké etidy, což je strašně otravný. Jo, ale prostě staletíma už je ověřený, že teda tímto způsobem je to nejefektivnější cesta, no tak to dělám, jo. Přestože mě to nebaví, jo? Ale to se je, tedy, tedy je to nějaká forma té dughy. Dělám něco, co dělat nechci, co mě vlastně trošku reze na nervy, co mě trošku jako trápí. Ale s tím se počítá, to je v pohodě. Zrovna tak, když třeba mám hlad nebo žízeň, tak to ještě automaticky neznamená tu dughu. V okamžiku, kdy já mám perspektivu, že se můžu Napít a najíst, což většinou u nás v našich jako, zeměpisných šířkách jako máme, jo? tady někdo hladovět nemusí, tak, tak je to vlastně příjemný, že? tak já se na to těším. Jo? Těšení se je stav, kdy já něco nemám, ale vím, že to dostanu, anebo že to je dosažitelný. To je vlastně jako v pohodě. Není to tak, že každý nedostatek je teda utrpení. Ale existuje teda utrpení to spjatý s tou animalitou, kdy teda jsou zasaženy nějak ty, ty základní pudy. Jo, třeba když že jo, v tom buddhismu máme, v těch sutrách máme ten příklad s tím hořčičným zrn, zrnkem, kdy ten ze budhou přišla nějaká žena, který umřelo dítě. Že jo, a on jí říká, tak mi přines prostě e, zrnko, zrno, z každé domácnosti, kde nikdo neumřel. Jo, obejdi domácnosti zdi, zjistí, kde nikdo neumřel, a z těch domácností, kde nikdo neumřel, tak mi přines zrno. V rámci, nějak, v rámci nějaký příhody, setkání s tou ženou, která po něm něco chce. A oni tohle řekne, a ona od, obchází ty domácnosti, ty domky a zjišťuje, že teda samozřejmě v každý té domácnosti někdo zemřel. Takže každý té domácnosti ti lidé utrpěli tohleto trauma a tu bolest, tu dughu. Má to taky Nick Cave, mimochodem, ten australský výborný muzikant, jo, písnička, skladatel, zpěvák, pianista na tom albu, myslím, posledním nebo předposledním, který je dobrý, takový ambientní. On, jemu se to stalo něco podobného že v osobním životě. Takže on tam cituje tohleto, tohleto budovu, teda jednu z těch, tohletu budovu příhodu s tím zrnkem. Jo, takže my teda mluvíme najednou například teda o utrpení v této podobě, jo, kdy třeba ženě zemře to dítě jo, a z pravidla, ty ženy jsou fixované na to dítě, příroda to takto zařídila, aby vznikla velmi silná fixace, lpění rodičů na tom dítěti, jo, na tom potomkovi nebo potomstvu. A zejména to platí o těch ženách. Jo. Často prostě, když posloucháte, že člověk průměrný ženy, o čem se baví, jak říkám, tak oni žijou, jako, oni mají těžiště svého života nikoli v, ve svém životě, ve svých rukou, ale mají ho v těch dětech. Jo. A to je jako dosti kuriozní a je to úplně špatně, že z hlediska praktické filozofie Aristoteles říká Eudaimonia ton autarkon estin. To znamená štěstí náleží soběstačným. Jo? Lidi mají, a zejména ty ženy v tomto ohledu, prostě těžiště svého života mimo svoje, mimo svou kontrolu tímto způsobem, protože takto to příroda nastavila, bohužel, jo? No, a, takže tady jsou nějaký zcela sil, velmi jako silný významný přírodní fixace který můžou výst k těmto jako brutálním koncům a k tomuto brutálnímu utrpení. Podobně lidi bývají fixovaní na svoje partnery nebo partnerky a v okamžiku, kdy toho partnera přijdou, tak oni se sypou a hroutějí. Takže, takže říkám to proto, protože se bavíme o tomto druhu utrpení, jo? který teda souvisí s těmi našimi nejzákladnějšími animálními pudy, jejich sídlo je teda v tom, zřejmě v tom plazim mozku takzvaným a v tom limbickém systému, nebo který nějak souvisejí s, tím, s touhletou částí toho, toho, mozku. My nemáme, já nevím o tom, že by vznikla nějaká klasifikace trošičku druhů utrpení, jo, což by bylo velmi dobrý udělat. Jo. Ta západní filozofie, ti západní filozofové, jak jsem řekl, jsou posedlí jako teoretickýma tématama někdy do obrovských detailů, a jako nechávají prostě tohleto zásadní téma stranou. Oni, mně přijde, že to je, oni, oni, jsou v místnosti, kterou mají zkoumat a teď zkoumají prostě, já nevím, vzory na tapetách, ale že v té místnosti je slon. To je jako přehlídli, jo. A tím slonem, myslím, tu dughu, Jo, to, že, to, že ten naše, to naše, prožívání má skutečně jako ve velké míře, nakolik jsme animální bytosti, tak nás provází pořád tenhle ten stín jako toho utrpení. A ti, ti, ti západní filozofové teda vzhledem k tomu, že zapojují především ten svůj neokortex, tak to přehlížej. A vlastně byl až Schopenhauer v 19. století, který si to uvědomil naplno, nemusíme možná souhlasit s tím, co z toho vyvodil, tedy to, že ten život je něco, co by radši nemělo být, ale nesmrtelná zásluha mu patří v tomto ohledu, že to vůbec jako si na evropský půdě všiml, jo? protože do té doby se to silně jako přehlíželo a byla to hrubá chyba. Ti dalšího nástupci už to se tím taky zabývali, že jo? i ten existencialismus, ten Heidegger nebo i ten Patočka to tam trošku už má. Jako já si myslím, že ne dostatečně, ale jo, Patočka mluví taky o boji nebo o vině a utrpení. Že jo. Ale Heidegger vlastně, když zkoumá v bytí a čase, analyzuje lidský bytí, tak to analyzuje na nějakým takovém, řekl bych, prostě v obyčejném člověku, že v nějakém řemeslníku, dejme tomu třeba, jo, na má tam ty příruční soucna nějaký, že jo, to kladivo a ty, ten vercajk a vlastně žije v úzkosti, jeho bytí charakterizuje teda angst, jo, úzkost, zorge, to obstarávání, je tam ta, to das man, ta stádnost jakási versus ta eigentlichkeit, jo. tedy ta, řekněme, autenticita, nebo že se člověk teda ty vlastní konečnosti čelí. Že jo. Jo, je tam ta konečnost, ta smrt, což máme u toho budhy, když říká na začátku, že, že existuje utrpení a že to je teda nemoc, stárnutí, smrt, být s tím, s tím co je mi nemilé, a, nebo, nebo, mít to, co je mi nemilé a nemít to, co je mi milé, jo, tak, tak vidíme, že se to poměrně dost už jako shoduje. Jeden můj spolužák někdejší, který skutečně se stal buddhistou, jako odešel do nějakého kláštera, tak říkal, když jsme to dělali potom na škole, ten existencialismus, tak říkal, no jo, to, je, to oni už věděli v tom pátém století, jo, ten Buddha, to, co stojí v tom Aigerovi, jo. A, takže, takže tam lze hledat jako taky, tam se taky jako vidět nějaký paralely. Já bych si představoval, že ve filozofii, kde se srovnává kde co, takže by existovat jako dost už nějaký literatury k té srovnávání srovnávající buddhismus a vlastně evropskou filozofii nebo to z evropské filozofie, co by se s tím dalo porovnat. Ale nejsem si jist, jak moc to existuje, protože není moc lidí, který by je třeba by trochu zběhli, že v obou těch tradicích a to už je jako problém. Moc takových lidí asi není, ale je to pole jako neoraný a badatelsky nevytěžený, myslím si, dost a stalo by to velmi za to. Já jsem říkal tu pauzu, protože taky nejen, že jsem četl teda další ty knihy tady od toho autora, nebo tu jednu aspoň, ale taky jsem koukal ještě teda na, na na, níčeho, na tu pozdní pozůstalost, ten, posle, ten druhý díl, pokrývající hlavně ten poslední tvůrčí rok 1888, kde on má ty teze o tom, že teda ta plná síla chce ne štěstí, ale chce tvořit a zanikat, že jo. A, a, že teda člověk netouží po tom štěstí a že teda ta strast je pouhou ingrediencí té slasti. Někdy si to projdeme, protože tohle je extrémně zajímavý, takový komparativní téma, jo, jako Buddha versus Nietzsche, protože oba to jsou teda špičkoví myslitelé, ale oba říkají něco dost jiného na první, ale nejen na první pohled. Jo? Ně něčem se shodují. Že jo? Ta Nietzsche taky jako říká, nejsou žádné substance, jo? je tady nějaká ta prázdnota, není žádný já, jakožto jakož to trvalý nějaký subjekt. Ale co se týče toho štěstí a utrpení, jo? strast versus slast, tam už mluví poměrně jinak. Jo? Takže to by bylo velmi zajímavý probrat. No. Ale jde o to teda, že, že té západní filozofii bylo, myslím si, skutečně přehlédnuto to, že to naše prožívání, e, neboli ten každodenní život od rána do večera, tou dugou je teda významně poznamenaný. A řekl jsem teda, proč si myslím, že se tak stalo, že ty, ty filozofové se, <coughs> jsou lidi teorie, že, že cítím tím neokortexem. A mm, takže, takže výsledkem ale potom je, že my jako západní civilizace se, se s tím utrpením nevíme moc rady. Takže já kudy chodím, tam doporučuju vlastně tohle autora, tohle toho počeho? protože si myslím, že pro lidi, kteří nejsou nábožensky orientovaní nebo ani třeba filozoficky, tak on to vysvětluje jako velmi přístupně. Je, vysvětluje to taky poměrně jinak, než jak to vysvětlují ty sutry z toho pálejského kánonu, ten trojkoš, koš, ta typy taká, že jo, ty klasické sutry, teda, které, jak, jak, už jsem říkal, jsou poměrně dost asketický a vyskytují se tam věci, jako i ten karmický zákon, to přerozování, což je něco, co pro, našeho, pro našince je jako těžko přijatelný, že jo, ty takový už jako dost obskurní, my, mystický, mýtický, východní exotický. Jo. Je tam taky ten morální rozměr. Budha často mluvil o tom, že jako nekrást a, a nelhát a tak dále, že to je vlastně jako taky dost podstatný. Tenhle ten Rinpoche o tom nemluví. Jo. Tohle to se tam vůbec nevyskytuje. A v těch sutrách najdeme taky takový ty představy, že teda existují neviditelné bytosti třeba jo, a takovou tu mytologii určitou. Ale jak jsem řekl taky, už, tak si myslím, že to, že dnes, dnes, se to vykládá jinak, teda nemusí být nutně chápáno jako nějaký už kompromis, dělaný kvůli jako současným západním rozmazleným lidem, ale můžeme to prostě chápat tak, že to je v souladu s budovou zásadou vykládat každému publiku tak ten buddhismus, ty zásady, aby tak, jak to publikum daný to může pochopit. Jo, takže, takže přirozeně teda vesničan někde v Indii v pátém století před Kristem je někdo dost jiný než ten dnešní Evropan. Ne v tom smyslu, že by snad my jsme byli méně úzkostní, nebo, nebo, že by nám ten mozek fungoval jinak. Jo. Homo sapiens, sapiens prostě funguje tak nějak podobně, nebo dost jako stejně, ale přece jenom oni prostě žili v prostředí toho hinduismu, toho, ty představy o tom přerozování, o nějaký té dobové morálky a tak dále. A to, to my jako v tom nežijeme, Takže, takže je to by třeba vykládat nějak jinak. On taky ten Rimpoče, taky i ty, dokonce i ty základní čtyři pravdy, on říká, že běžný život, mm, já nevím, jestli tam říká plný utrpení nebo tak nějak, ale slovo běžný život se v té klasické definici těch čtyř základních posvátných pravd jako pokud mě nevyskytovalo dřív předtím, jo. A, a, něco na tom je, že jo? protože právě třeba, že jo, ten život, jako, který vedl, vede ten filozof, tak přece jenom jako je trošku jako jiný. No pojďme projít tu první část, nějak ty podstatné místa, nebo zajímavé, jmenuje se to báze, ten základ, ta první kapitola, ta první třetina, a báze teda ve smyslu základu, na kterým to celý stojí. Že jo? A to je ta teoretická, ta teorie. Ta praxe buddhistická, spočívající v těch meditačních praktikách a v nějakým životní praxi, bude to přirovnávat teda ke křídlům ptáka. Ty křídla jsou dvě a jedno z nich je ta teorie, druhý z nich je ta praxe. Takže samozřejmě nemá smysl se pouštět do nějaký meditace, aniž by člověk pochopil, ty základy, ty základní principy toho buddhismu, jo? to znamená prázdnota, nebo řekněme ty čtyři pravdy, jo? To je ten samotný základ, to jádro, příčiny toho utrpení, že jo, to, že je teda nějaký utrpení, o jakým utrpení mluvíme, si myslím, že by bylo třeba k tomu dodat. Jo? Máme na mysli to animální utrpení spjatý s těma základníma půdama. Má nějaký příčiny v tom ulpívání, s, s, souvisejícím teda s iluzema, s tím, jak mysl vytváří nějaký iluze z té prázdnoty. Tam máme ten klíčový pojem prázdnoty. Ta mysl sama o sobě se vyznačuje teda jasností. To je si třeba říct, co, či, či, co se myslí tím pojmem, jasnost té mysli. A pak máme pár jako dalších pojmů, které s tím souvisejí. No, samsára, nirvána, jsou dva protikladné stavy. E, samsára je ten stav, vyznačující se, se teda tou zaslepeností žízní a odporem. A je to stav v uvězněnosti v těch iluzích. No? Ty, zejména teda iluze, že jsem já, že tady je tady moje nějaký já proti světu. A, a, pak je tam prostě pár nějakých dalších pojmů, možná ještě by se dalo dodat to příčinné vznikání třeba, ale, ale těch základních principů je a půl, jo? takže hmm, jako není, teoreticky to není jako až tak náročný. Opakuju, není nutný prostě načíst 150 knih, aby člověk pochopil jako buddhismus. Stačí přijít jednu knihu nebo je nějaký přednášky třeba. Spíš si musím teda najít někoho, kdo, to, kdo, to, kdo tomu přistoupí tak, aby mě to oslovilo. Jo? A tady si myslím, že jemu se to velmi daří vlastně. No, tady tomu Jungi Mingyurovi Rinpoche. No. Takže on začne On no tady zmíní teda Budhu na začátku, jo, který, který je teda zakladatelem toho, a který si myslím podal teda jako geniální výkon, když už jsme u toho, co do analýzy, teda toho běžného prožívání, který je nějak definovaný, podstatným způsobem určený tou naší animalitou. A on tady říká: Siddhartha se ve skutečnosti probudil do plného potenciálu své vlastní přirozenosti. Jo, tedy stal se budhou probuzeným, dosáhl té nirvány, můžeme taky říct, potenciálu své vlastní přirozenosti, který byl do té doby limitován tím, co obecně označujeme jako dualismus. Představou odlišného, nezávisle existujícího já, které je odděleno od zjevně odlišného, nezávisle existujícího ostatního. Jak budeme zkoumat později, dualismus není vadou či poruchou osobnosti. Je to komplexní mechanismus půdu přežití, hluboce zakořeněný ve struktuře a fungování mozku. A spolu s dalšími mechanismy je možné jej změnit. Jo, tak tady je v podstatě ta podstata buddhismu jako sformulovaná v těchto pár větách. Taky, taky podstatný, ještě jedna z těch věcí, které tady v té knize nejsou a které jsou v tom původním buddhismu, je to, že tam se skutečně mluví o ukončení toho přerozování, Jo, to znamená, jako, když potom Nietzsche chápe buddhismus jako nihilistický náboženství nebo nihilistický učení, tak to má kořeny v tomhle tom a nutno říct, že jako lze chápat, proč to nikdo chápe jako pesimistický nebo nihilistický, protože tam skutečně je řeč o tom, že se utne to přerozování jo, a že teda což můžeme chápat jako konec života, vlastně zánik života. Ještě Egon Bondy v té své knize z 60. let to chápe takhle, jo, že teda lepší je nic než než život, podle buddhismu. Ale, ale zase existují výklady, které říkají, ne, nejde o konec života, ale jde o konec, jde o konec utrpení, o ukončení utrpení. I v těch sutrách se dá najít třeba tvrzení, že, že se uskuteční svatý život dosažením nirvány a ukončí se přerozování. Jo? Takže zároveň na jednu stranu teda ten samsárický život běžnej se ukončí, ale neznamená to, že život se ukončí jako, jako takový. Že Buddha to rouboval na tu teorii přerozování, na ten koloběh těch životů, ale e, říká teda, že ten život, že ten, že ten, světec, ten, ten, kdo dosáhne nirvány, už se teda už se teda nepřerodí, ne, ne, už se nezrodí znovu. Potom my, my jsme měli, taky v tom buddhismu, e, jsou taky teda ty postavy těch, kteří se ještě ze soucitu e, jako odmítají e, úplně vyhasnout, e, úplně teda vystoupit z toho koloběhu, jo, ukončit to pře, svoje přerozování a ještě se teda třeba zrodí pro to, aby pomohli jako dalším generacím e, lidí z, tý, z toho utrpení k té nirváně ale my to můžeme interpretovat tak, že to je prostě pouhý naroubování na tu představu těch posluchačů, která je pro ně samozřejmá, že existuje koloběh životů, ale a není nutný to chápat jako zánik života, v, jako přísněm za to. Prostě jako Budha mluvil na začátku o tom, že existuje utrpení a že to utrpení možná ukončit. To znamená, on chce skutečně učinit přítrž utrpení Nikoli životu, bychom taky mohli říct. Jo? A ty pojmy jako radost třeba, které jsou v titulu obou těch knih tohohle toho, autora našeho, tak radost se skutečně teda nevyskytuje v těch, těch prvních, těch starých sutrách, pokud vím. Ale mm, konec konců, proč to teda, jako na to nekouknout z tohoto úlu toho, toho pohledu, jo? Možná, je, je to možná jako přijatelný, proč ne? Tady ten Rinpoche taky říká, že jedno z těch meditačních praktik je taková, že já se raduju ze svého těla, jo, nebo já bych se taky mohl vlastně narodit jako, já nevím, šváb nebo žížela. tak oproti tomu být člověkem je jako zlatý a to je taky něco, co v tom buddhismu, v, tom, v těch sutrách nenajdem, že v těch prvních kázáních. Tam je ten prostě asketický duch, ale Pojďme, na to, na to, pojďme se, na na to, teda na to všechno dívat z tohoto toho novějšího, podstatně jako přístupnějšího pro nás pohledu. Jo, jako úplně není důvod, proč, proč to teda nedělat. Pak se zabývá tím, co je to mysl. On tady píše, o, píše že všechny problémy, které zažívám, jsou jen myšlenkovými a věmovými stereotypy, hluboce zakořeněnými v mé mysli. On, on, měl, on trpěl nějakýma záchvatama paniky. Jo, to byla teda jako jeho specialita, lidi mají že různý, trpí různýma druhama utrpení, ale on teda měl záchvaty paniky, který vyřešil těma, těma meditacema. A tady se dostáváme k tomu, že myšlenkové a věmové stereotypy. Um, ta meditace je nutná proto, abychom, protože my prostřednictvím meditace ovlivňujeme prostě to nevědomí naše, jo? My chceme ovlivnit ten, ten plazí a ten mozek a ten limbický systém, řekněme. Nejedná se o nějaký teoretický pouhý poznání, jo? Egon Bondy třeba píše v té své knize, že ta meditace vlastně není potřebná, jo? což je ale jako nesmyslná teze, protože prostě my nejsme schopni ovlivnit to nevědomí jiným způsobem, jako teoretický poznání pouhý je nám k ničemu. Bondy byl samozřejmě filozof, takže zase měl tendenci strašně přeceňovat nebo žít pouze tou činností toho neokortexu, kterou měl ti filozofové to je ten neokortex prostě jako zvlášť jako vyvinutý. Asi by se dalo říct, že prostě ty části toho mozku může mít jednotliví lidi jaksi různě vyvinutý, víc, trochu víc, trochu míň ten neokortex je to, co člověk vidí, když si představí, když vidí mozek, jo, nebo si představí, tak to je ta svrchní část teda s těma, s těma vrypama a s těma, jo, ta, šedá, ta, ta, kůra asi teda mozková. Jo, ta svrchní část, vrstva mozku, že jo, kterou si člověk představí, když se řekne mozek, tak přirozeně hm, to může mít ten, ten geniální filozof, to má vyvinutý víc než nějaký primitiv. Jo, proto ten filozof vlastně pořád ten neokortex jede, že produkuje ty myšlenky, a ten filozof s sedí a píše nějaký díla teoretický. No, ale e, tím, že já budu teoreticky přemýšlet, tím já tu svou animalitu, ty starší vývojové vrstvy toho mozku neovlivním. Já na musím jít jinak. E, a jak? No, těma různými meditačníma praktikama. No ještě si prostě projdeme si nějaký ty podstatný, eh, s, podstatný místa z té knihy a pak si to vysvětlíme. Já bych ještě rád prošel právě tyhle ty formulace, které jsou, které jsou docela dobrý. On se pak zabývá myslí a o ty mysli říká, že že je trošku teda matoucí, jo, že eh, ta mysl na rozdíl od nějakých jiných funkcí organismu našeho nemá jako svoje úplně sídlo, že ten mozek je teda nějakou tělesnou oporou, ale jak jsem to pochopil, není to úplně stejný, jako když třeba máme dýchání a to dýchání my víme, že zařizují ty plíce, jo? nebo žaludek, jako teda nějak pokrývá tu, tu stravu, zpracovává. My víme, co ty jednotlivý orgány dělají, co je za těma jednotlivýma činnostma toho těla, jaký konkrétní orgány zatím jsou, ale o té mysli se to nej, nedá takto jednoznačně říct. Jo? Což, což, ale na jednu stranu mi přijde jako zvláštní, protože mluvíme o tom mozku, jo? který toto s těma svýma různýma vrstvama teda zatím je. Jo? Ale, ale, není to tak jako úplně podstatný tohle to samozřejmě. Jo? E, důležitější je to, co se tady říká o povaze té mysli, která se při, přirovnává k symfonickému orchestru, anebo taky přirovnává jako k jazzový kapele, kde není žádný dirigent. orchestru, je to orchestr bez dirigenta, nebo jazzová kapela, kde ty jednotliví muzikanti poměrně jako si hrajou, docela improvizují, že kdo zná trošku jazz, tak tam je taky hodně volný a jako tvoří určitý celek, ale každý si tak jede po svým. Není tam nějaký centrum, jo? není tam nějaký, nějaký koordinační uzel nebo bod, který bychom mohli označit za to svoje já nebo neboli za ten subjekt. Nietzsche, když mluví v tom svém raném spisu o pravdě ve smyslu nikoli morálním, o, zkoumá taky to já, tak mluví podobně, že on, on tam používá termín, že to je vojsko, a v jeho čele se mění, se střídají ten, kdo to vojsko vede. Takhle, myslím, nějak to tam formuluje. Je to velmi blízko tady tomu, tady to, tomu, co říká ten buddhismus. My říkáme já, ale on je to takový, taky bychom mohli použít termín klastr. Jo? To jsem teď slyšel u jednoho německého takového typka sympatického celkem, který to tady vykládá na YouTube. Já to hodím když ten odkaz dolů, když tak. Sebastian Geb se jmenuje tak nějak. A on říká, že to já něco jako klastr, ve vesmíru, jo, nebo když si představíme snímek nějaký mlhoviny rotující někde, nebo ne mlhoviny, ale právě toho klastru, k němuž patří prostě nějaký mlhoviny a možná i nějaký pevný jako tělesa, nebo co všechno patří do klastru z hlediska astronomie, jako nevím, to si tak jako trochu představuju, ale je to něco, co je to nějaký zhluk nějakých procesů, nikoliv teda nějaká v sobě identická trvající věc my jsme, my jsme jednak teda v nějaký fyzický procesy, my jsme ty buňky v tom těle, že jo, ty tkáně a ty orgány, které ale několikrát za život se vymění a to tělo není něco trvalého, že jo, to tělo se taky proměňuje. A podobně je to s tou psychickou stránkou. My máme po psychické stránce, my jsme taky, že jo, zhluk nějakých procesů, to znamená těch různých emocí, vzpomínek, nálad, který taky vlastně tvoří nějaký prout nebo teda cluster, který tvoří určitou relativní jednotu, protože já jsem samozřejmě někdo jiný než nějaký můj kamarád třeba, nebo já mám třeba dva kamarády, dejme tomu, že bych měl Frantu a Pepu a vím, že každý je jiný, jo? že každý má nějaký svoje typické vlastnosti, jeden je malý, druhý je velký, Jo, jeden je třeba, já nevím, přírodovědec, druhý prostě, já nevím, automechanik. To znamená, jsou to prostě jiné osobnosti, jenže ta jejich individualita je pouze relativní. Jo? Je to pouhý, teda můžeme říct, klastr nějakých těch procesů a nějakých vlastností, které ale taky se trošku měnějí víc, míň. Jo? A, tady ten Rinpoche používá termín absolutní realita a relativní realita. Takže my mluvíme o lidech individuálních nebo o různých věcech, které třeba mám doma. Když řeknu, mám doma nějaký stůl a na něm stojí ten a ten počítač, tak jako popisuju pouze relativní realitu, protože ve skutečnosti přísně vzato tomu neodpovídá nic individuální, žádné žádný individuální trvalý věci. Jsou to všechno ty klastry, zhluky jo, nějakých těch procesů. A to je to, co ten Buddha říkal na začátku už teda v, těch, těch, prvních kázáních na tom příkladu toho vozu, jo, že ten vůz, nějaký ten jejich, co tam používali, že tam má nějaký kola, nějaký ty žebřiny nebo nějaký to žebrování, nějakou tu oj, jo, to, co měl ten, vůz. A když se, zeptáš, když se když se, někdo zeptal, co je to ten vůz, tak je to zhluk těchto těch věcí. A když se někdo zeptá, co je to, to kolo toho vozu, tak zase se řekne, to kolo se stává z těch a týhle, a částí. Z těch a těch částí. A ty jednotlivé části zase se stává z něčeho dalšího. Takže ten vůz není nic e, jako prostě individuálního. Neexistuje přísně za to něco jako vůz. Jo? Je to pouze zhluk něčeho, zhluk jako jiných věcí, že jo? a ne věcí, ale teda procesu. A ten jazyk prostě nefunguje, že jo, nám v té filozofii se to špa, strašně špatně dělá, protože ty slova jako neodpovídají tomu, co chceme říkat. Ty slova prostě jsou schémata, kterým nic neodpovídá. A to je strašně důležitý. Ono to vypadá teoreticky, ale ten zdroj toho utrpení právě spočívá v tom, že my si vytváříme představu trvalých věcí. A pak, se, pak, jsme zklamáváni a trpíme, protože nic takového neexistuje. Takže se tady dochází ke konfliktu toho, že my máme nějaké očekávání, které nemůže být naplněný. Prostě proto, protože to očekávání staví na iluzích. My se divíme, když ta věc se rozbije nebo když zanikne. Nějakou, třeba když mám nějakou oblíbenou věc, svoji mám rád, auto, tak to auto se porouchává. Že jo? A nakonec zanikne jednoho krásného dne, všechno zanikne. A mě to irituje. Ale to, že jsem iritovaný něčím, znamená, že to mě pouze usvědčuje z mojí naivity. Z toho, že já žiju v zajití iluzí. A ten nirmána je probuzení se z těchto iluzí. No A tou základní iluzí je to moje ego. že. 90% těch animálních strachů souvisí se zachováním mojeho já. Případně teda se zachováním těch mých nejbližších u rodičů jsou to děti jejich zpravidla, nebo ti ty, ty partneři to bývají. Na niž mám taky teda silnou citovou závislost, animální závislost. Jo? Mysl je teda Buddhistické pochopení mysli spíše jako neustále se vyvíjející události než samostatné entity. To slovo událost se může taky používat, jako jsem říkal, ten klastr. Nebo nějaký zhluk procesů, tak se dá taky používat ten termín událost. To je něco, co pak používají taky ti kvantoví fyzici, jo? Pro, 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 to, aby zachytili teda to, co tvoří e, tu subatomární sféru, to jsou částice, nějaký tělíska, jo? jak jsme si ty představovali ty atomy dřív, nebo ta stará atomistika si představovala jako nějaký teda tělíska, tak, tak e, o tom už řeč není. Mluví se o událostech. První překlady buddhistických textů do evropských jazyků se pokoušely mysl identifikovat jako určitý druh věci nebo látky, které, která existuje mimo hranice soudobého vědeckého poznání. No a novější výklady klasických textů přináší poznání mnohem bližší modernímu vědeckému konceptu mysli jako svého druhu trvale vyvíjející události. Nebo tady by mělo být jako svého druhu trvale se vyvíjející události, která vzniká interakcí neurologických návyků a nepředvídatelných elementů okamžitého prožitku. Jo, buddhisté a moderní věci se shodují v tom, že vnímající či vědomé bytosti jsou obdařeny myslí na rozdíl od organismů, jako jsou tráva nebo stromy nebo kameny třeba. Mysl je nejdůležitějším aspektem všech vnímajících tvorů. I žížela má mysl méně vyvinutou, což může být pozitivní. Ještě jsem neslyšel o žížele, která by probdila noc v obavách o vývoj hodnoty akcí na burze. Jo? To je dobrý příklad toho, o jakém utrpení teda zase my mluvíme. Jo? Vývoj akcí na burze souvisí teda s tím mým zabezpečením animálním. Jo? S penězma, že jo? s majetkem. E, to znamená, zase jsme ve sféře té animality, nikoli nějakého filozofického, teoretického bádání, který poprovozovala třeba Nietzsche, nebo další filozofové, kteří třeba taky trpěli, jo, v okamžiku, kdy člověk se nedaří postupovat v nějakým své myslitelské činnosti, tak pochopitelně to taky může narážet a způsobovat na nějaké nepříjemnosti, ale nejsou to ty animální nepříjemnosti. Jo. Ten teoretický život, teoretikos, jak říkali Řekové, je jako příjemný v zásadě. Jo? To je to, co Schopenhauer doporučuje v těch svých aforizmech životní moudrosti, aby se člověk věnoval spíše teoretickým třeba vědám nebo, nebo umění. Že jo? To, v té jeho estetice máme tu kontemplaci. Když já si koukám na obraz nebo na hezkou scénery v přírodě, tak já se nebojím, jako se bojím, když přemýšlím o tom, jak dopadne moje investice, která mě prostě může jako způsobit po té animální stránce velké problémy. Jo, protože nebo mít prachy, nebudu mít za co žít, nebo přijdu firmu, nebo v barák. To jsou ty animální strachy typické. Ale já pokud se věnuji tomu teoretickému životu, tak tohle to vlastně do velké míry se odmlčí. Jo? Takže tady je to hezký, hezký poukaz na to, o jaký druh utrpení se nám tady jedná to, co řekli jsme si, že nic není trvalý, ale s způsobem by se dalo říct, že to, co je trvalý, něco trvalého je a sice změna, jo, paradoxně. To, co trvá, je měňavost. To je jakási základní neměná vlastnost všeho, co vzniklo. A taky bychom mohli dodat k tomu, že nejen změna, ale směřování k zániku, že jo? k rozkladu. To je to, co Buda říkal, co vzniklo, musí zaniknout. Co se narodí, musí zaniknout nebo co se narodí, musí zemřít. Jo, takže změna a směřování k zániku. To, to jsou jakýsi teda jediný vlastně znaky těch, těch procesů, jo, toho, toho, dění, který tvoří teda jako svět, jo, realitu. To buddhismu jde o to pozměnit to, jak funguje ta naše animalita, ta animální složka té mysli. Jo. On tady říká, na neštěstí jednou z hlavních překážek před nimiž stojíme, když se pokoušíme zkoumat mysl. Je hluboko usazené a často nevědomé přesvědčení, že jsme takto zrozeni a není v našich silách s tím, něco, s tím cokoliv udělat. Sám jsem ve svém dětství prožíval stavy stejně pesimistické, stejné pesimistické pošetilosti. A není jsem opakovaně jejich svědkem při své práci s lidmi všude na světě. Jde o to, že ta buddhistická metoda přepisuje ty vzorce zakořeněný, tak jak se zakořenili v tom našem animálním mozku. Například někdo má komplex méněceností, protože mu v mládí, v dětství neustále lili do hlavy, že je neschopný, nebo že holky že jsou vošklivý, jo? nebo že je k ničemu. A člověk, když je mladý, tak je na to velmi citlivý. A ono se to někam zapíše do toho, do toho nevědomí a, a vyvine se z toho to, že ten člověk se nemá rád, že se jakási sebe nenávist, například. To je jeden druh utrpení. Jo? A ten buddhismus učí těma metodama, učí metodám, jak tohle přepsat, jak to pozměnit. Takový banální příklad, prostě já můžu mít strach ze psů třeba, Prostě proto, protože v dětství jsem učinil nějakou zkušenost, že mi pokousal opakovaně třeba pes nebo psy. Mně se to zapíše do toho, do toho podvědomí. Já si to nemusím třeba uvědomovat ani jo, potom vědomě, ale já pak vidím, že ve mně to vyvolává stres, že jo, úzkost. Jo. My bychom taky mohli nazvat to utrpení, o který se nám tady jedná, že jde o úzkost, stres, trízeň nebo tíseň. Ty slova tíseň, úzkost, stre, stres mají jakýsi podobný kořen, částečně jazykový a taky věcnej je to nějaký stisknutí, něco mi jako stiskne, sevře, jo, já se cítím jako pod tlakem, sevřeně je mi úzko. Opakem je štěstí, neboli stav, kdy já jsem uvolněný v pohodě, že jo, jako ne, ne, nejsem, ve stresu, nejsem ve stresu, není mi úzko, je mi, je mi volno, mohli bychom říct, asi ne, není proto nějaký termín speci, speciální, přesnej, Jo, když máme úzkost, tak co je opakem? Jo? No, nějaká uvolněnost, radost, pocit, že mě nic neohrožuje, pocit nějaké zajištěnosti nebo, nebo bezpečí. Jo? Něco takového. Je to vlastně uvolnění. Um, já už jsem to asi říkal, jo, že takový krystalický příklad té živočišné radosti, my se tady bavíme o těch živočišných úrovni prožívání našeho, um, to, neboli teda animálního, o tom animálním prožívání, tak já už jsem říkal asi, že teda já, já můžu mít strach, že mám nějakou blbou nemoc a teď mi udělají nějaký testy a jo, já jdu na ty testy a teď mi berou krev a teď já se bojím, že jo, co mi tam najdou a e, třesu se doma strachy, jo, stresem jako těžkým a pak oni mi řeknou, že to je dobrý, tak já mám velkou, obrovno, ohromnou radost, že bych objímal prostě lidi, že jo, a já už se nepamatuju, co jsem přesně říkal minule, jo? Jako, tak Woody Allen, že tohle to paroduje v tom filmu Hana a její sestry, který je takový sentimentální, taková limonáda, to je trochu, ale on tam hraje takovou postavu hypochondra, jo? a teď on vyjde, vyjde z té nemocnice a zjistí, že ten mu nic není a chvilku má radost, že jo, ty lidi tam, co tam jdou, je to skvěle udělaný, ale za chvíli už zase ta, ta, ta naše mysl se vrací do takového toho svého, do takové té šedi, nebo no, jo, z toho, z toho plusového stavu se vrátí, vrátí, zase zhruba na tu nulu a teďko my zase čekáme, nebo zase přijde zase nějaká ta podoba té duhy z pravidla a my teda zase to nějak se snažíme vyřešit. Jo. To je to, co Šopr nahoru popisuje jako, jako, tu oscilaci mezi utrpením a nudou. Jo? Že teda máme nějak, vždycky nějaký teda stres nebo úzkost nebo obavy a když je nějak vyřešíme, tak máme chvíli radost a pak zase nastává nuda. nuda. Nuda, je stav, kdy já nepocituju žádný utrpení, ale ani žádnou radost, neboť radost principiálně, vzato je vždycky jenom odstranění teda nějakého toho utrpení. My to vidíme tady na těch silných animálních případech. Že jo? Když, když třeba ten rodič má strach o to dítě a teď se dozví, že to dítě žije, že se mu nic nestalo třeba, jo? dejme tomu, že třeba někdy se letadlo a zahynou ti, co jsou v tom letadle a teď oni na ně čekají ty příbuzní nebo partneři, přátelé na tom letišti, kam mají doletět a teď se dozví na tom letišti, že to letadlo neko nedoletí jo? a teď se začnou hroutit, že jo? takže oni tam pošlou nějaký psychologi, nějakou psychologickou první pomoc a teď třeba někdo tam může na někoho čekat, dejme tomu, že tam čeká i rodiči na svoje dítě, a začnou se hroutit a to, to dítě se jim vozve později chvíli třeba půl hodiny na to, že, že prostě tím letadlem neletělo, protože nestihl ten odlet a že přiletí jiným. A ty rodiče mají obrovitou radost najednou. Jo? A to je základní princip fungování té živočišné radosti, který popisuje Schopenhauer. A myslím, že, že teda správně. Jo? Jak už jsem říkal, tak tady se nám ten Rinpoche nám krásně teda toho rehabilituje, rehabilituje, aniž by Schopenhauera asi znali, ale velmi dobře správně upozorňuje na ten základní prožitek strasti a slasti v té animální rovině. Což je pozoruhodná věc. No. no, teď se dostává trošičku k tomu mozku. Většinu mozkové aktivity, za většinu mozkové aktivity nese odpovědnost druh buněk jménem neurony. E, tyto buňky jsou společenské a klábosí spolu. A tady se bojuje velmi dobrý termín neuro, neuro neuronové štěbetání, jo, který, on používá. A to je to, co je zatím, že my, když se nám povede třeba deset věcí a jedna ne, tak my nemyslíme na těch deset věcí, ale myslíme na tu jednu. Protože to štěbetání nám neustále štěbetá o, týhle tý jednom, o tom jednom neúspěchu přivádí tu mysl tady na tu věc. A to neuronové štěbetání je taky za tím, že když třeba my máme, my jsme v zásadě zdraví, ale máme nějaký jeden problém, třeba ani ne zvlášť tak důležitý, nebo dejme tomu, že my máme mnoho orgánů v těle a většina jich funguje, ale jeden nějak zlobí, tak ta, to neuronové štěbetání zajistí, že my budeme pořád myslet na ten dysfunkční orgán nebo na to, co zlobí a budeme mít zkaženou náladu a budeme otrávený. Depresi budeme. Jak říká Schopenhauer, eh, zdravý žebrák je šťastnější než, než, šťast, než nemocný král. Jo? Za to může to neuronový štěbetání, který neustále nás na to upozorňuje, protože ta animalita chce, aby jsme se zabývali tím, co nás jaksi teda ohrožuje. Jenže ta, ta animalita nefunguje příliš efektivně. Jo? Ehm, ten náš organismus, tak jak se vyvinul evolučně, prostě něco funguje, ale třeba to slepý střevo je tam nesmyslný. Jo? A ta, ta, ta animalita funguje tak, že nás někdy varuje jako smysluplně, ale někdy nám kreslí před očima jako neustále naprostý nesmysly a moc jako mezi tím nerozlišuje. Dokonce se dá říct, že většina těch, těch hrůz, které nám kreslí před očima, jako se nestanou, jo? že to je takový, že to přehání ta animalita a to neuronové štěbetání funguje nesmyslně vzniká taky zajímavý paradox v tom, že čím my jsme zajištěnější bez, ve větším bezpečí, tím jsme úzkostnější. No, protože zřejmě teda a, ta animalita se vyvinula nějak v tom pravěku, kdy teda my jsme byli ohrožený určitým typem nebezpečí, jako byly ty divoký zvířata a tak. Což, a dneska už to nehrozí, ale ta animalita si přesto neustále, jak je zvyklá, nebo jak je nastavená už to pravěku, nebo ze kdy, tak si prostě hledá ty objekty, ať už reální, nebo fantazijní, a většinou spíš fantazijní, protože ty reální už vlastně moc nejsou, na který by jakoby ten, ta stresová funkce obrana se nějak mohla realizovat. Takže má tendenci přehánět hrozně. A prostě v zásadě my je to vystavěné na nějaké ne, nějaký nenadálý nebezpečí, když nás, když někde číhá nějaký divý zvíře, který, který nás může zabít, a ten mozek nám velí utíkat jo, nebo bojovat, ale my dneska se v takových situacích neocitáme. My jsme naopak v situaci, kdy jsme pod dlouhodobým stresem, a to je to, na co nejsme stavěni, a co ten mozek nezvládá, a co ten náš organismus nezvládá. Jo. To už jsem taky asi říkal. No. Jo, takže, takže, tady prostě trošičku rozebírá ten mozek, co jsou jo, buňky neurony, který mezi sebou nějak komunikují, předávají si nějaké informace přes štěrbiny jménem synapse. Aktuální zprávy, které zdolávají tyto mezery, cestují v chemických molekulách zvaných neurotransmitery. Některé z těchto neurotransmiterů Známe jako například serotonin, který sehrává roli při depresích, dopamin, spojovaný s pocity spokojenosti, adrenalin, látka produkovaná v úzkosti na, v reakci na stres. Jo, tady už se nám ocitají ty, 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 ty dughické záležitosti spojené s tím utrpením. Látka často produkovaná adrenalin v reakci na stres, úzkost a strach. Ale důležitá pro udržení pozornosti a bdělosti. Rozpoznávání činnosti neuronů by nebylo nějak důležité, co se utrpení či štěstí týče, nebýt několika významných detailů. Když se neurony propojí, vytvoří pouto velmi podobné starému přátelství začnou si posílat tam a zpátky stejný druh informací, tak jako staří lidé mají tendenci navzájem si posilovat své názory na lidi, události a zážitky. Takové pouto je biologickým základem pro častý výskyt jevu, jemuž říkáme mentální návyk. Je to jistý druh reflexivní reakce na určitý typ lidí, míst a věcí. Jo, pokud mě v dětském e, věku k smrti viděsil pes, v mém mozku se vytvořil soubor neuronových spojení, který reaguje na fyzický pocit strachu a na druhé straně na koncept psů je třeba se bát. Jakmile uvidím psa, neurony začnou mezi sebou brebentit, aby mi připomněli, že psů je třeba se bát. A pokaždé, když se toto brebentění objeví, je hlasitější a přesvědčivější, až se z něj stane tak ustalený vzorec, že stačí, abych pomyslel na psy a už mi začne bušit srdce a spotím se. Ano, bušení srdce a pocení je výkon toho, plazího mozku, jo, toho animálního jádra našeho. Předpokládejme ale, že jednoho dne navštívím přítele, který má psa. Zprvu mi bude jeho štěkot nahánět hrůzu, když zaklepu na dveře a, dvíře, na dveře a zvíře vyběhne, aby mě očichalo. Po nějaké době si ale pes zvykne, přijde si sednout k mým nohám nebo mi dá hlavu do klína a tak dále. To znamená nakonec ten vzorec se prostě přepíše, abychom se to zkrátili. Jo? Ten vzorec, který působí mi to utrpení, je možno přepsat. Stejně tak jako jak když mám, můžu mít strach z tisíce věcí jiných. Jo? Lidi mají zase strach z různých věcí, je a působí jim to utrpení. A my ten vzorec můžeme přepsat. My ty vzorece můžeme přepisovat v tom našem podvědomí. Protože ten můžeme asi mluvit o, o podvědomí nebo o animálním mozku to je asi jako se dá zaměňovat. To znamená, on se tady s tím psem zkamarádí a to neuro, objeví se nový neuronový spojení, provázené příjemnými tělesnými pocity. A on si řekne, hele, vždyť psi jsou vlastně prima. Jo? A při každé návštěvě u tohoto přítele se tento nový soubor neuronových spojení posílí a starý zeslábne, až se nakonec úplně přestanou psů bát. Jo a to, teď to můžeme samozřejmě nasadit každý to, s čím má sám problém. Když holka se považuje za vošklivou nebo hnusnou, tak to je podobný případ. Například. V neurologické terminologii se tato schopnost nahradit stará neuronová spojení novými nazývá neuronová plasticita. Průžnost. To znamená, jde o to, že zkušenost opakovaná na molekulární úrovni může změnit způsob, jímž mozek pracuje. To je ono proč, skrývající se za jak buddhistického učení, které se zabývá odstraňováním mentálních návyků vedoucích k pocitům neštěstí. No, to myslím tady řečeno velmi jako dobře. Dále, nasleduje kapitola Tři mozky v jednom, kde se proberou ty tři druhy, jak jsme si o tom říkali, ty tři vrstvy toho mozku. Jo? Plazí mozek, limbický systém, neo, neokortex. Nebo limbická oblast, tady říká. Hlavním úkolem plazího mozku je regulovat základní nevědomé funkce, jako je dýchání, metabolismus, srdeční tep a krevní oběh. Ovládá také reflex známý jako bojuj nebo uteč. E, to je automatická odezva, která nás nutí interpretovat jako možné ohrožení jakýkoliv nepředvídatelný podnět nebo událost. Například hlasitý zvuk, neznámou vůni nebo něco lezoucího po naší ruce, co si stočeného v koutě. Bez vědomého pokynu začne proudit tělem adrenalin, zrychlí se srdeční tep, svaly se napnou. Když se hrozba ukáže být nad naše síly, utečeme. Pokud se domníváme, že máme šanci zvítězit, bojujeme. Ta limbická oblast je jakási přilba, obsahuje řadu programovaných neuronových spojů, které stimulují nutkání pečovat to znamená poskytovat potravu, ochranu a tak dále. Jsou to sofistikovanější neur neuronové cesty v té limbické oblasti, které nějak přesahují ten prostý reflex bojuj nebo uteč. Ta ten limbický systém obsahuje hipokampus, hypo který zjišťuje, zajišťuje, aby byly prožívané události ukládány do paměti. Je to jedna z prvních oblastí, které postihuje Alzheimerova choroba. Když někdo utrpí úraz tohoto, toho hypokampu, který je uložen hned za spánkem, tak utrpí ztrátu paměti. Dále hmm. no, v tom limbickém systému amygdala. A ta sehrává se zásadní roli, co se týče schopnosti pocitovat emoce a vytvářet emocionální vzpomínky. Ano. Poškození amygdaly obnáší ztrátu nebo poškození, oslabení, emocionální odezvy, včetně základních emocí, jako je strach a empatie. Když snažíme se definovat zákonitosti vědecké metodiky štěstí, pak je amygdala a hippocampus důležité, jsou důležitý. Amygdala je napojena na autonomní nervový systém. Oblast mozkového kmene je, jež automaticky řídí svalovou, srdeční a žlázovou odezvu a na hypotalamus, což je neuronová tkáň ve spod limbické oblasti, která produkuje do krevního toku adrenalin a další hormony. Proto jsou emocionální vzpomínky, jež amygdala vytváří nebývale silné a mají přímou souvislost s významnými biologickými a biochemickými reakcemi. Když dojde k události, která vyvolává silnou biologickou reakci, například vypuštění velkého množství adrenalin, adrenalinu nebo jiných hormonů, hypokampus vyšle signál mozkovému kmeni, kde je tato informace uložena jako vzorec. V důsledku z toho jsou pak lidé schopni přesně si vzpomenout, kde byli a co se kolem nich dělo, když slyšeli například o havárii raketoplánu nebo vraždě prezidenta Kennedyho. Stejný typ vzorců se ukládá i v případě osobnějších zážitků s vysoce pozitivním či negativním nábojem. Protože takové vzpomínky a jejich příslušné vzorce jsou tak mocné, je možné je poměrně snadno spustit pozdějšími situacemi, které jsou někdy i velmi vzdáleně podobné původní vzpomínce. To nám umožňuje rozpoznat a nepozřít jídlo, ze kterého se nám dělá špatně, nebo se vyhnout agresivním zvířatům a podobně. Může ovšem také zamlžit či narušit vnímání daleko jednodušších zkušeností. Například děti, které byly kárány a kritizovány, mohou v pozdějším životě zakoušet neadekvátně silné pocity strachu. Tyto typy narušených reakcí jsou často důsledkem principu volných asociací, na jehož základě amygdala spouští vzpomínkovou odezvu. Jo, to je to, co jsem říkal, že, že, ta, že ten organismus funguje velmi nedokonale, což se podíví dost, dost na, tý naš, na tom našemu trpení. No a teď je tady řeč o tom neokortexu, tedy té poslední vývojové sféře mozku, která umožňuje teda logicky, možnost logicky uvažovat, vytvářet koncepty, plánovat a tak. Ale není to jenom to teoretické myšlení, má, má to, mají to teda savci všichni. Jo? Ale u, u lidí je ten neokortex vyvinutější a složitější. Díky neokortexu dokážeme, máme řeč, teda písmo, matematiku, hudbu, umění. No, nasleduje kapitola Chybějící dirigent, o který už jsme si, to, co jsme si řekli, teda, co to znamená. Ja? Není tam to já, který by ten subjekt, který by to řídil všechno, veškerý tohleto vlastně teda psychický dění, to mentální dění. Mens je latinsky mysl, že jo? takže mentální znamená týkající se té tý mysli. Spíš než jako specifický objekt, je mysl vnímána jako schopnost rozpoznávat naše prožitky a přemýšlet o nich. Ačkoliv Budha učil, že mozek je samozřejmě tělesnou oporou mysli, zároveň moudře poukázal na to, že mysl není něčím, co bychom mohli vidět, dotknout se toho, či dokonce definovat to slovy. Já myslím, že. Já myslím, že tady to, co on tady píše o tom, že pořád řeší teda, jestli ta mysl, jako nikdo si nemyslí, že mysl se lze dotknout, že jo. On pořád, to si myslím, že je určitá slabina trošičku v těchto místech té knihy, že on pořád má pocit, že ta mysl musí být někde lokalizována. nemůže to má být nějaká věc, ale to myslím, že my si nemyslíme, jo. Že teda... že je mysl něčím, co bychom mohli vidět nebo se toho dotknout. To si asi nikdo úplně nemyslí. No. Stejně jako tělesný orgán oko není totéž, co zrak a tělesný orgán ucho, totéž, co sluch, tak ani mozek není mysl. Ale tak to je myslím jasný, že. Jo? akorát prostě máme za to, že to, co tu mysl produkuje, je ten mozek. No, tak, tak to můžeme nechat být, tohle není jako tak důležitý. No. No, takže buddhisté nevnímají mysl jako oddělenou entitu, ale jako ustavičně se rozvíjející zkušenost. To, co vnímáme jako svou identitu, moje mysl, mé tělo, mé já, je ve skutečnosti jen iluze, vytvářená neustálým proudem myšlenek, emocí, pocitů a věmu. Bdělost. Další kapitola. To je velmi podstatný, protože my se tedy dostaneme k tomu, v čem spočívá to řešení jak přepisovat ty mentální vzorce, usazený hluboko v tom nevědomí. Jo. V tom, že my máme možnost jak jaksi nepodlehat tomu dění, ale tomu štěbetání jo, a tomu, tomu běžnému fungování, tomu běžnému fungování té mysli, my můžeme o to zaujmout určitou distanci a sledovat to jaksi z dálky, což je vlastně podstata meditace. A klíč, tedy ono, jak buddhistické praxe spočívá právě v nabití schopnosti jen spočívat v čerem uvědomění myšlenek, pocitů a věmu v okamžiku, kdy nastávají. A to je to, co se nazývá bdělost, jo? což je jeden z těch klíčových termínů buddhismu. Příkladem je to, že já například můžu vidět v televizi nějakého politika, který ho nemám rád a který mě rozčiluje. A moje běžná reakce na to je, že mu začnu v hlavě nadávat. Držu hubu ty blbče, šmejde jeden hajzle. Jo? Ale to je ta emoční reakce. Ale já můžu taky to vnímat Nepropadnout ty emoční reakci, ale prostě si říct, tady někdo mluví a vydává nějaké zvuky. Případně tady někdo mluví a vydává zvuky a ta moje animalita by byla na normálních okolností i hned na to ochotná reagovat tou emoční reakcí. Ale není nutný na to reagovat. Já tomu nepropadnu, nenechám se tím ovládnout, ale pouze to, jak si z dálky sleduju. A to už mi přináší určitý, určitý klid a určitý uvolnění. Já se nedostanu do toho, do, do toho stavu té naštvanosti, případně nějaký otrávenosti, nebo zkažené nálady, rozladěnosti, jo. To už je prostě ta dugha, jedna z podob tý dughy. Ale, ale prostě zůstanu od toho stát stranou a ta dugha mě neovládne. Takhle jednoduchý to je, jo, ten základ samotný. Pak se to samozřejmě, je to celý trochu komplikovanější, ale tohle je ta podstata věci, to je ta bdělost, že tak jak on tady píše, jak mluvil o tom psovi, ten příklad s tím psem, který ho se bál, kdybych, si, kdybych byl z toho si uvědomovat své navyklé myšlenky, věmy a pocity, místo, abych se jimi dával strhnout, jejich moc nade mnou by začala slábnout. Sledoval bych je, jak přicházejí a odcházejí jako pouhá přirozená funkce mysli, stejně jako vlny přirozeně přebíhají po hladině jezera či oceánu. Prosté pozorování procesů v mé mysli vedlo přímo k jejich proměně. No. Totiž to je to, co se tam říká, že je velmi důležitý poznatek, že já, když mám z něčeho strach, nebo mě něco sužuje, něco mě trýzní psychicky, tak já, a já se to chci zbavit, tak já na to nemůžu jít tak, že uh, budu křečovitě se toho snažit zbavit. Ale já to musím, já se to zbavím tak, že to budu pozorovat, že tomu nebudu propadat a Tímto způsobem posléze časem to, se toho zbavím tak, že se mi to stane lhostejný. Já se s tím nesmím pouštět do křečovitého boje. Já musím povod stoupit a pouze to jaksi pozorovat, zaujmout, zaujmout to, tu, to stanovisko toho bdělého pozorovatele. Bdělost je teda vědomí si toho, co se ve mně děje, aniž bych se tím nechával strhnout. To běžné naše fungování je, že my jsme neustále v nějakém tom emočním ifru. A neustále všechno vyhodnocujeme, jako, jako ško, buď mi to škodí, v tom případě mi to stresuje, nebo mi to působí úzkost, trízeň, nebo mi to prospívá, v tom případě mi to působí radost, takovou tu živočišnou krátkou. A může být taky něco, co je neutrální, samozřejmě mezi tím, a na to já nereaguju. To je taková jako nuda. Jo, to je taková ta šeť. To jsem jako na nule. Jo. Ale v té dělost a tahle ta možnost, kterou my máme díky tyhle ty vlastnosti naší mysli, že vůbec my můžeme teda zaujmout tu pozici toho diváka, aniž bychom tomu propadali, mě umožňuje nenechat se těma, těma stavama e, utrpení ovládat. No a teď se dostaneme k tomu <coughs> postupně, co je to tam jasnost té mysli. On tady říká vždycky, <coughs> oni mluví hodně v těch přirovnáních, tak jako Buddha ostatně původně, co, takže, takže, si to můžeme přečíst třeba tohleto místo. E... Při cestě do Nového Skotska jsem navštívil dům pro pobyt v ústraní, který stal u moře. Když jsem tam přijel, byl krásný den, obloha bez mráčků, oceán zářil hlubokou čistou modří. Když jsem se ale dalšího rána probudil, oceán vypadal jako hustá blátivá polévka. Pak jsem se podíval na oblohu a spatřil jsem, že je zatažena tmavými nazelenalými mraky, a došlo mi, že barva oblaků byla tím, co změnilo barvu moře. Voda sama, když jsem si ji prohlédl zblízka, byla stále čistá a průzračná. Mysl je v mnoha ohledech jako ten oceán. Barva se mění ze dne na den, z okamžiku na okamžik, protože po obloze plují neustále mračna myšlenek a emocí, ale mysl sama se stejně jako oceán nikdy nemění. Je stále čistá a průzračná, ať se v ní odráží cokoliv. Ta prů, tahle ta průzračnost, to je ta, ta jasnost. Jo? To znamená, ta mysl sama nikdy není zakalena žádnýma těma dogickýma neboli teda minusovejma nebo těma stavama utrpení. Zkrátka. Druhá věc taky je, co se týče té tý jasnosti, nebo druhý takový význam toho slova jasnost je, že my si to můžeme uvědomit, tohleto, naštěstí. Kdybychom si to nemohli uvědomit, tuhletu povahu věcí, tak by to bylo dost blbý, tak bychom se toho těžko zbavovali, toho utrpení. Jo, ale myslím si, že ta jasnost vlastně znamená i tohleto, že um, e, vlastně fakticky dvě věci. Jednak to, že ta mysl sama není taková ani maková, ty stavy, které se na ní objevují, jsou něco jiného, než je tam mysl. No a pak, pak jde teda o to, že taky my si to. My máme v těch věcech jasno, že jo. Um. No a základ veškeré té meditace, té praxe buddhistické je v tom, že my si teda uvědomujeme tohle, tenhle ten fakt a. Uvědomujeme si to nejen teda jako teoreticky, ale tak, že my v praxi, tý, v procesu té meditace, pozorujeme ty procesy, ty stavy, které nastávají v naší mysli. To znamená, tak ty mraky, které přecházejí přes to nebe. A už tím, že si je uvědomujeme, přepisujeme to, jak ta mysl funguje, přepisujeme ty mentální vzorce. Nabývání bdělosti je tedy postupným procesem, v němž se vytváří nová neuronová spojení a zamezuje se štěbetání těch starých. Vyžaduje to dělat trpělivě jeden kruček za druhým, cvičit ve velmi krátkých časových úsecích. Bože, ono to teda na jednu stranu zní jako ne tak složitě, na druhou stranu to ale jako není velká zábava, samozřejmě v tom běžném slova smyslu, za prvé a za druhý to jde stuha, protože člověk na to není zvyklý a neustále teda vlastně podléhá, neustále stotožňuje tu mysl s těma emocema nebo s těma stavama. A zaujímání ty distance jako se mu nedaří, protože je zvyklý neustále, jak si se těma stavama nechat, odle, nechat, ovládat, podléhat jim. Jo? Takže vždycky ta meditace se provozuje zprvu teda krátce, pár vteřin třeba stačí, Jo, a pak zase opakovaně. A, těm, a postupně se to prodlužuje. Tady říká. Většina lidí prostě chybně zaměňuje návyky formovaný a neurony vykonstruovaný obraz sebe sama za to, kdo a co opravdu jsou. A tento obraz je takřka bez výjimek vyjádřen dualistickou terminologií já a ostatní bolest a radost, mít a nemít, přitažlivost a odpor. Toto jsou ty nejzákladnější podmínky přežití. Já, já, z toho schválně čtu, protože si myslím, že ty formulace jsou velmi dobrý jo, tak, a srozumitelný, takže to nebudu se snažit sám nějak papouškovat. Nemá smysl. Pokud je mysl kontaminována takovou dualistickou perspektivou, každý zážitek je okamžiky radosti a štěstí je spoutáný s tím omezením. Vždy se najde nějaké ale číhající v pozadí. Může to být ale rozlišování. Narozeninový večírek byl báječný, ale radši bych si dal čokoládový dort než ten mrkvový. Ano, to je přesný, no. Dále existuje ale lepšího. Miluji náš dům, ale kamarád Honza bydlí ve větším a má tam víc světla. A nakonec tu mám ještě ale strachu. V práci mě to nebaví, ale jak bych v dnešní situaci našel něco jiného. Ale tyto pocity je možno teda překonat. Tou to buddhistickou praxí, těma meditacemi. meditacema. On tady mluví o, těch podmín, o tom přežívání, nejen na tomto místě, i později. A my teda víme od níčeho, že spíš ta vůle k moci je asi přesnější popis toho, co se za tím přežíváním nebo za tím půdem po přežití skrývá. Totiž, že teda nejde, nejde o přežití přísně vzato, ale o, o ten růst mocenský, o tu realizaci vlastního potenciálu. Jenže v 99% případů na sebe ta vůle k moci myslím si, bere podobu jo, to, tyhle snahy o přežití. Uh, uh, nebo, tě uskuteč... nebo zabezpečení základních, těch základních, animálních půdů. Většina lidí jako ten svůj potenciál realizuje přesně a pouze jenom tímhle tím způsobem, že si je chtějí zabezpečit, rozmnožit a dostat nějak k těm stádným konvencím a šlou na zdar. Když nejče říká, že člověk obětuje život kvůli moci, tak je to extrémní případ. Tak se to samozřejmě může stát, ale je to velmi výjimečný. Podobně, když teda říká, že plná síla Folecraft will schaffen Leiden, Leiden untergehen, tedy plná síla chce tvořit, trpět a trpít, zanikat, tak to je zase plná síla, neboli teda plně silný člověk, který ale je zase jeden z, z miliardy, jo? tak asi bych typoval. To znamená mh, takový lidi prakticky neexistují. Čili a já bych mu přiznal to, že ten e, jako vůlek moci je hlubší, je, je, spíše tím jádrem všeho, než vůlek přežití k životu ta Schopenhauerovská. Ale s touhletou výhradou, teda jo, že ta vůlek moci se na prostý většině případů realizuje pouze jako ta vůlek životu. Takže, takže když mluví o, o, přežívání jako tom základním nějakém půdu, tak si myslím, že to je v zásadě v pořádku nejen Schopenhauer, ale tady i ten náš autor. Jo, a tady to jsou velmi přesné příklady, že e, večírek dobrý, ale něco by tam chybělo. Já jsem si vybavil tuhle, že když jsem byl malý, tak jsem dostal nějaký dárky k Vánocům. A vždycky se mi dostal celkem dost. A jednou se chtěl nějakou majovku, májovku, nějakou knížku od máje, od máje. A ona tam nebyla mezi těma dárkama. A já jsem byl spruzený, přestože jsem dostal 20 dalších dárků, jiných. A přesto jsem myslel pořád na, tady tu jednu, na, ten, na tu jednu věc, kterou jsem chtěl a nedostal. A byl jsem naštvaný. A naši to jenom někde zapomněli, jo. takže si to vyhrabalo a bylo to v pohodě. Ale tenhle ten, tahle ta, tenhle ten sklon, pitomej, ty naší mysli je velmi důležitý. Uh, to je to, to neuronový štěbetání, jo, který tohle vytváří. No a uh, ty představy, které vznikají, jsou, jsou pr plodem, produktem uh, té naší mysli, která sama o sobě teda neskalená, nicméně vytváří ty obsahy, jo? Ty, ty, mračna. Ty mračna produkuje teda si to nebe a ono je taky produkovat teda nemusí. Že jo? Ta mysl může teda vlastně produkovat cokoliv, dokonce i neporozumění sobě samý, což je ten stav té zaslepenosti nebo ignorance. A může samozřejmě teda taky dospět k tomu probuzení, k tomu osvícení, k tomu rozpoznání toho, jak se ty věci mají. Pro většinu z nás je naše přirozená mysl neboli budhovská přirozenost zastřená omezeným obrazem o sobě samých, vytvořeným neuronovými vzorci. Ty jsou sami o sobě prostým odrazem neomezené schopnosti mysli vytvářet jakýkoliv stav, který si zvolí. Myšlenky jako jsem ošklivá, jsem hlupák nebo jsem mnou nuda nejsou nic jiného než jakési biologické bahno dočasně zakrývající zářivé kvality naší budovské podstaty neboli přirozené mysli. Já jsem chcí pany, tak se omlouvám za ten hlas dneska. A nechtěl jsem to už odkládat. Na to podstata ty mysli, ta jasná mysl, spod, říká o tom toto zůstává zcela nedotčena nepříjemnými myšlenkami či stavy, jež by bylo možno běžně pokládat za bolestivé. Je přirozeně míru plná, snad jako mysl malého dítěte doprovázejícího rodiče při návštěvě muzea, zatímco rodiče jsou zcela pohlceni hodnocením vystavených uměleckých děl, dítě prostě jen vidí. Jeho pohled je zcela nevinný, přijímá cokoliv, co zachycuje. Tato neviná perspektiva se buddhismu nazývá přirozený mír, relaxace. On tady říká: eh, Prapůvodním předmětem zájmu všech bytostí, lidí, zvířat a hmyzu je touha být šťastný a vyhnout se utrpení. Ačkoliv každý z nás může používat různé postupy, ve výsledku nám všem jde o stejný cíl. No, to je to, co Nietzsche kritizuje. Jo. Když říká, že člověku jde o, o růst moci, teda nikoli o štěstí ve smyslu komfortu. A má celou teda baterii jako úvah na toto téma. když říká, co mě nezabije, to mě posílí a co je mi po štěstí, mě záleží na, na, svém, na mém díle a žijte nebezpečně jo, a tak dále. Někdy to proberem, ale zase bych na to řekl to tež, jo, že, že, prostě ta, ta, ta po té moci se realizuje u naprostý většiny lidí a, uh, a tou, tou, tou touhou potom štěstí takzvaným. A dokonce i, i ve filozofii máme štěstí, jako kategorii nějakou takovou prakticko filozofickou podstatnou. Aristoteles říká to eudaim eudaimonia, ton autarkon estin, to znamená, že štěstí náleží sobě stačným. Čili eudaimonia, to, to, co se překládá běžně jako štěstí, máme to asi i u Platona, u Sokrata. E, tam je to chápáno jako cíl lidského žití. A to nebyly žádný jako, že pokleslý stádný typy slabožský. To byly jako géniové, že výrazný osobnosti. A přesto i oni viděli štěstí jako, jako cíl toho lidského snažení. Jo? Takže Nietzsche taky kritizuje samozřejmě ten utilitarismus, to znamená tu, te, to tvrzení, že tu utilitaristickou základní tézi, že co nejvíce štěstí pro co nejvíce lidí, jo? Že, že to je pokleslí, že je jako důležitějších a myslite, že tisíc myslitelných cílů vyšších než je štěstí nějakého davu nebo vůbec teda štěstí ve smyslu komfortu, ale, ale přesto, přesto, i ti velcí myslitele mluví o, o štěstí jako nějaký podstatní kategorii. No, takže není to jenom doména nějaký jako vyloženě pokleslosti. No, on teď po, popisuje trošičku blíž ty, ty, ty meditační praktiky. Jo, tak to tady nebudu číst, to je celkem jako jednoduchý. Pokud ten pohyb té mysli budeme prostě jen pozorovat. Začne postupně přicházet obrovské uvolnění pocit neohraničené otevřenosti, ještě je ve skutečnosti vaší přirozenou myslí, přirozeným nerušeným pozadím. Na němž se objevují a zase mizí různé myšlenky. Zároveň se tím budou probouzet nové neuronové cesty, které až zesílí a hlouběji se propojí, rozšíří vaši schopnost přijímat vodopád myšlenek, jenž se řítí myslí v daném okamžiku. Tady teď probírá tu prázdnotu, což je teda ta, ta základní, řekněme, ontologická pozice buddhistická, která říká, že teda realita nemá žádnou vlastní, žádnou, žádný vlastní základ, že vše je prázdný. Ovšem je to prázdnota teda zvláštního typu. Není to prázdnota typu vákuum, nebo kde není jaksi nic. Jo. Ta prázdnota není nicota. Ta prázdnota je to, z čeho vyvstávají všechny ty přechodné stavy. Veškerý to dění a ty procesy a ten prout těch myšlenek a přání a pocitů a tělesných nějakých procesů. A to, co ten proces vytváří, je ta, je ta mysl. Že? Z tohoto nedefinovatelného a ne zcela poznatelného základu neustále vyvstávají všechny myšlenky, pocity, věmy. No, poznatelný to není, protože poznatelný jsou vždycky jenom ty jednotlivé myšlenky a věmy, ale ne to, z čeho to vyvstává. On zavádí takovou. Tezi, takovou pozici absolutní versus relativní realita. Jo, a tahle ta prázdnota, to je tedy absolutní realita. A to, v čem my běžně, běžně žijeme, je takzvaná relativní realita, což jsou ty věci, které my okolo sebe, okolo sebe máme, respektive to, co my vnímáme jako věci, nebo ten čas, který každý nějak dokáže vnímat. Já když se s někým domluvím, že se sejdeme v pět, odpoledne, tak ten člověk ví, o čem mluvím a sejdeme se tam. A skutečně se v těch pět sejdeme, přestože ten čas, jak jsme si říkali, není uchopitelný. A my, když snažíme se nahmátnout nějakou jeho podstatu, tak mácháme do prázdna. Jo, ty ruce nemají čeho se chytit, nic tam jaksi není, je tam, nebo nic, je tam to prázdno. Ale přesto přirozeně mluvíme o čase, nebo mluvíme, říkám, přiď je mně do bytu a ten člověk ví, kde je můj byt, co je to můj byt, Jo, a tak dále a tak podobně. Takže přirozeně nikdo netvrdí, že by tady byla úplná nějaká prázdnota a že by jako nic neexistovalo. Ono no to existuje takto relativně. I my lidé jednotliví jsme teda relativními, jak jsme si říkali, těmi klastry nebo těmi zhluky těch psychických i fyzických procesů neustále se měnících a mířících k zániku. Je to dočasný nějaký zhluk e toho dění, a nebo taky se používá teda ten termín událost, jo, nebo probíhající událost. Takže v tomto smyslu my přirozeně můžeme mluvit o tom, že existují auta a lidi a domy a, a stromy a příroda a tak dále, ale přísně vzato ty věci nemají svou tedy podstatu a prázdnota je tedy tím ontologickým základem všeho. Ta prázdnota se vyznačuje tedy tím, jakými se neomezenými možnostmi, neboť na jejím pozadí se formují ty jednotlivé jevy. Vše, co vyvstává z prázdnoty, hvězdy, galaxie, lidé, stoly, lampy, tak dále, je relativním vyjádřením této ničím neomezené možnosti, okamžitým projevem v kontextu nekonečného času a prostoru, my rozlišujeme jednotlivý jevy mezi sebou. Že? A to je prostě možný na základě toho, že pouze na základě toho, že je ještě něco za nimi nebo mezi nimi. No, a, ta, a ta absolutní realita, neboli ta prázdnota, není nijak popsatelná, zachytitelná logicky. Všechny ty naše poznání a ten poznávací aparát náš jazyk slouží k zachycování té relativní reality tedy těch přechodných jevů, který na pozadí té prázdnoty vyvstávají. K tomu dochází buddha nebo buddhismus s nějakým, řekněme, takovým empirickým empirickou analýzou nějakou. Protože prostě se hledá, když přemýšlím, co jsem já, nebo co jsou ty věci kolem, tak se teda dojde k tomu, že tam není žádná trvalá podstata nic neměnýho, žádná substance nebo hypokeimenon, jak říká, jak to je v řečtině ten termín, jo? je nějaký podklad, substancia, to, co stojí pod, nějaký neměný podklad. Máme u Kantatu kategorii substance a akcidenty. To je fiktivní věc, který neodpovídá nic v realitě. To je nějaký kopito, na který my tu realitu narážíme, ale realita sama se tím nevyznačuje. A z toho vyplývá, že teda to, co nemá neměnou trvanlivou existenci, tak neexistuje, tak je prázdný. Jo? nebo tak teda tady není, čili ergo pod tím vším jako není nic, žádná substance. Jo? I ta hmota, že jo, teda jako prostě má svou podstatou tu prázdnotu. Takže tímto jednoduchým celku postupem se dojde k tomu, že je tady nějaká prázdnota za tím vším, že ty věci nemají žádnou podstatu, žádnou, žádný hypokejmenon. A zároveň ale platí, že... Jo, takže se řekne, podstatou všeho je prázdnota. Ale zároveň platí, že přirozeně tady ta relativní realita, ty věci, který, o kterých my jako se bavíme, komunikujeme s nimi a tak dále. Takže takže tuto realitu nazveme teda pouze relativní, která existuje nějak na, na pozadí, nebo v pozadí je prostě ta prázdnota. No, to jako není, není, to zase nic tak složitýho. Velmi produktivní je přirovnání ke snu, který se používá v buddhismu i tady v té knize. A budha Buddha tedy znamená probuzený. A tak jako my se budíme my třeba ve snu můžeme prožívat nějaký stavy úzkosti a strachu, velmi vlastně reální. Noční můry, že jo, můžu se probudit pocenej, že jo, nebo s hrůzou se probudím. A jako spadne mi kámen ze srdce, když si uvědomím, že teda to byl pouhý sen. Mně se třeba zdává, že musím e, na státnice z anglistiky. Jo. A já jsem teda studoval anglistiku a filozofii a ta filozofie to bylo celkem v klidu, ale u té <coughs> u anglistiky přece jenom jako, tam bylo něco, co mi, co mi, jako moc nešlo a co mi šlo proti, nebo co šlo dost proti srsti. Jo, ty, takový ten středověká angličtina a podobně. A to jako není můj jako cup of tea. A, možná, a možná, v důsledku toho já vždycky si, mě se pravidelně zdává, že já jdu k té nástěnce a teď se jako si musím říct, kdy půjdu k těm státnicím, jestli teda tenhle semestr, nebo že to ještě odložím. A teď tam jsou třeba nějaký jako, jako spolužáci, který už to mají třeba za sebou, jo? nebo který už teď říkají, tak já teď na to jdu. Jo? A já si zase říkám, no já bych to nejradši odložil, přesně jako v duchu toho neuronového štěbetání, nebo toho, toho plazího mozku, který velí, jako bojuj nebo uteč, jo? tak já bych volal útěk v této tý v podobě tohohle toho odkladu, té zkoušky. No a když se probudím, tak jsem rád a říkám si, no jo, vždyť, já už to mám vlastně za sebou, jako nějak jsem to tam spatlal. Jo? A podobně teda to probuzení buddhistický skutečně, můžeme říct, velmi přesně analogicky k tomu znamená, že to je probuzení se z tohohle našeho takzvaného bdělého světa, těch úzkostí, strachů, obav do světa, kde, toho, kde ty, stavy, kde tyhle ty stavy, nejsou. Kde panuje svoboda od těhle těch stavů. Jo, kdy jsem o to osvobozen. Kde, kde, to vyhasne. Tyhle ty, ty můžeme taky říct, samsárické stavy. Ta samsára, to znamená ten stav té zaslepenosti, žízně a odporu, který ve mně vyvolává ty, de, ty, ty, ty negativní jako stavy psychický, tak ten to stav neexistuje už. Tyhle stavy neexistují, protože se utěly ty kořeny. A já jsem tou meditační praxí docílil toho, že jak si žiju ve stavu ty, jasný oblo ty jasnosti, ty jasný mysli, toho jasného nebe, na kterém ty mraky jako žádný nejsou, respektive nějaký tam třeba jsou, ale mě už to vůbec neznepokojuje. No, já bych šel třeba k doktorovi a řekli by mi, tak, milý pane, máte prostě roztroušenou sklerózu a skončíte na vozejku. Nebo můžu říct tisíc dalších věcí, že jo? tohohle typu. A lidi se pak hroutěj. Jo, ale se mnou by to nic neudělalo. <kým> Nehnul bych brvou. Podobně jako třeba, když se říká, co byste dělali, kdyby vám řekli, že za půl, do půl roku umřete. Nebo že za půl roku umřete. Tak ty lidi odpovídají třeba, že já nevím, byl bych s rodinou, jo, byl bych s blízkými a taky tyhle, tyhle ty kliše. Nebo vyhodil bych do povětří Žižkovský vysílač, Žižkovský televizní vysílač. To je celá dobrá odpověď, taky to řekl jeden člověk. A, ale já si myslím, že to jsou všechno naivní odpovědi, jo? že ty lidi by prostě skončili na práškách a ten půl rok by strávili ve stavu depres, těžký deprese, protože ta animalita by to nerozdejchala. Ale lidi nejen v tomto, prostě nemají šajna, o čem mluví a žijou prostě v iluzích, a, takže si myslí, že by prostě byli jako chů a prostě by ještě si to užili takzvaně. A to asi hrubý omyl. Ale, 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 bavíme se teda teď o tom, o, tý, o, těch dvou realitách. No, a o tom snu, který teda je, úplně stejně, funguje ten typ nirvány e, ve vztahu k naší realitě jako probuzení z nějakého normálního e, nepříjemného snu. E, on to tady formuluje tady ten Rimpoče, takto. E, ve snu nám připadá skutečné všechno a, a vy nebo my na své prožitky reagujete velmi skutečnými myšlenkami a emocemi. Ano, v tom snu, když se nám něco zdá, tak my skutečně prožíváme úzkostný stavy nebo nebo fu, strach velký a tak dále. Ale jakkoliv se vám vaše snové zážitky zdají být živé, nelze od, od nich říct, že by vycházely ze, ze skutečnosti. Když se probudíte, sen pomine a vše, co se vám zdálo, se rozpustí v prázdnotě. Budha učil, že úplně stejně je každá forma prožitku jen zdáním, vyvstávajícím z ničím neomezené možnosti prázdnoty. Když mi někdo řekne, že jsem neschopný, nebo blbej, nebo mošklivej, tak eh, zatím může být x věcí, proč mi to říká. Jiný lidi by mohli říct úplně něco jiného. <kým> My máme tendenci to brát vážně a neboli dopouštět se té chyby, že zaměňujeme interpretace za fakta taky bychom to mohli formulovat takto, jo. Níčovsky, bychom řekli, Níče říká, nejsou fakta, jenom interpretace. A to je to, co říká ten buddhismus taky, vlastně, že ty fakta by byly, byly nějak, by byla nějaká objektivní realita, která právě teda neexistuje. Já, když budu mít, ve snu budu řídit auto a s tím autem se vybourám, tak budu prožívat velmi intenzivní nějaký strach nebo úzkost nebo bolest, vlastně psychickou, v tom snu. A zrovna tak v reálu, když někdo mi ukradne auto, na kterém já budu ulpívat, tak e, já budu prožívat taky bolest e, a budu naštvaný nebo mít depresi. Jo, budu mít teda duhu prožívat stav toho utrpení. Ale já bych si měl uvědomit, že to auto v tom snu není reálné přirozeně ale, to, v tom, to, to, auto v tom reálu taky není reálný. Protože jak víme, když se vypakujeme furt dokola, tak prostě auto jako, to auto jako takový neexistuje. Je to zhluk nějakých procesů proměňujících se a je to taky něco, co míří ke svým zániku. Čili to, že mi to auto někdo, že o to auto přijdu, je vlastně pouze otázka času. Já kdybych teď umřel druhý den, tak o to auto přijdu tímto způsobem v případě, že, on, že, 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 neumřu, tak, nebo umřu za dlouho, tak do té do doby to auto buď to už jako dodělá, prostě už, už prostě půjde do kytek, jo, e, na vrakoviště poputuje, nebo mi ho někdo šlohne, nebo ho se někde vybourám. Jiný, jiný, možnosti nejsou, takže já o všechno přejdu, e, dřív nebo později. A uvědomit si e, tuhle tu povahu věcí to je, to, to je ta nervána, jo? To, že si to skutečně naplno i v tom nevědomí jako uvědomím. Přepíšu tu standardní pozici samsárickou, tu pozici té zaslepenosti, žízně a odporu. Tedy nejen v tom svým teoretickým, nejen v tom neokortexu, ale taky v těch hlubších vrstvách toho mozku. Smyslem to, a to je smyslem té meditační praxe. No, my máme tu tendenci prostě na těch věcech ulpívat. Na těch věcech, že jo? Já bych měl, bych měl říkat, na těch klastrech, jo? nebo na těch zhlucích, proměnilých, ulpívat a vidět je jako věci nebo lidi, neměný, vlastně v sobě identický. A máme tendenci na nich jednak ulpívat jednak mít k odpor případně. A tohle to vychází teda z, toho našeho, z, tý, naší základní, z těch našich základních animálních pudů. Můžeme tedy říkat sebezáchovy, nebo taky k tomu ještě můžeme přidat asi tu pohlavnost, rozmnožení a možná teda nějakou tu stádnost, jo, ještě ty stádní půdy. No a ty nás nutějí prostě k tomu vidět ty věci, vidět ty procesy, interpretovat je jako stabilní věci, lidi nebo děje, taky sebe sama interpretovat, chápat jako něco stabilního, trvalého, odděleného od toho zbytku světa, No a už máme hotový základ pro tu duchu, že jo, pro to utrpení. Protože najednou jsme tady my a něco nás ohrožuje. A jsou tady, jo, jsou tady ty jiný lidi, s kterými my vedeme nějaký boj o ty zdroje, ten konkurenční boj. Bojíme se o sebe, o svý blízký, kterých, jako, na kterých ulpíváme. Vidíme je jako teda už ty trvalý, že jo, osoby neměný. No a už jede nám krásně ta, ta samsára, to střídání toho, těch negativních s těmi pozitivními, krátkými pozitivními stavy a už to celý jede ten koloběh samsárických toho utrpení střídaného s tím krátkým štěstím. Jo? A no a ta nirvána je prostě probuzení se z tohohle toho <laughs> iluzorního, z toho zajetí těchto těch iluzí. Zajímavý je, že on tady ty čtyři základní téze eh, budhovy, nebo ten základ buddhismu, všech těch směrů buddhistických, překládá trošku jinak, než je obvyklý. Říká, za prvé, obyčejný život je podmíněn utrpením. Za druhý, utrpení je důsledkem příčin. Za třetí, příčiny utrpení lze odstranit. Za čtvrtý, existuje jednoduchý způsob, jak příčiny utrpení odstranit. Jo, to jsou ty tzv. čtyři, původně, čtyři posvátné pravdy, které Budha přednesl v tom svém prvním kázání. V tom to roztočení kola dharmy. Jo, dharmy co by nauky. Buddhistický. On tady říká, obyčejný život je podmíněn utrpením. Obyčejný život, protože samozřejmě někdo může být masochista, jo, tak má utrpení rád. Já jsem tady upozorňoval, že klíma vidí v tom ničově dionýství prostě určitý masochismus, anebo sadomasochismus. Um, a i kdyby to ten masochista samozřejmě nemusel být jako geniální myslitel, ale někdo jako obyčejný masochista ten rád trpí. Hm? Ale takový lidi jsou velmi výjimeční existuje určitý utrpení třeba v bolesti zubu, teda pardon, existuje určitá radost, slast třeba v bolení zubů, to říká Dostojevský, velký psycholog. Jo, ale, ale přirozeně to je jako malej, velmi malý díl slasti oproti té velké strasti. A nikdo, jako skoro nikdo nebude vyhledávat bolení zubů kvůli slasti. Že jo? Všichni se tomu vyhejbají, jak čert kříže a bojí se zubaře, bojí se prostě tohle typu utrpení. Takže tady vidíme takový postřeh, takovýhle postřech je jako nemoc praktický, jo? to je takový jako, no fajn, dobře, ale, ale, moc nám to prakticky k prospěchu není říct, že v bolesti zubů je jako slast, jo? nebo taky slast. Prostě normální člověk se samozřejmě tý dug, tý tomu utrpení, tomu dugha bude chtít vyhejbat. Může, můžeme si představit teda taky tu plnou sílu Nietzschevu, to Folle Kraft, která chce jít k tomu Untergang, ale to je zase opět extrémní případ, který jako je spíš teoretický, řekl bych. Možná tak jako někdy, někdy se k tomu dospěje. Bylo by to třeba i pěkný, ale, ale v současnosti si myslím, že to prostě skoro se nikoho netýká. Jo. Takže když budeme realisti, tak uh, se přikloníme k buddhismu spíš. Taky říká, že existuje, ty čtvrtý pravdě teda, existuje jednoduchý způsob, jak příčiny utrpení odstranit. To je zajímavé, že je to jednoduchý. No jak se to vezme, že jo, přirozeně, protože jako pochopit to, tu bdělost a e, celý ten proces, tý, smysl té meditace není tak těžký, ale pak jí provozovat už tak jako jednoduchý není, je to na dlouho minimálně. Tak se to vytrvalost a trpělivost protože to není taková, není žádná velká zábava v tom běžném slova smyslu. No, dostává se teď trošičku k té kvantové mechanice. Přeskočíme. Ale důležitý je tady to, to podmíněné vnímání. A to je důležitý proto, protože stejně jako všechno v tom buddhismu má v pozadí tu snahu odstranit tu duhu. jo. Ten buddhismus obsahuje nepochybně prostě ontologii nebo filozofii. Ale na rozdíl od těch evropských filozofů, zejména těch a těch řeckých, taky kteří, že Buddha byl Sokrates, Sokratův vrstevník. Ale ti řekové prostě byli teoretici, oni měli program teoretického zkoumání světa. Ale to Buddha neměl, on měl program zrušit to utrpení. Ale aby se to mohlo stát, aby toho mohl dosáhnout toho svého cíle, tak tomu potřeboval určitou teorii, tu teoretickou stránku. A ta teoretická stránka je regulérní filozofie, nepochybně velmi jako dobrá, kvalitní. Nagarjuna je nejvýznamnější buddhistický filozof. A doporučuji to vyhledat si a tam se to dá skutečně studovat jako normální filozofie. V podstatě jako stejně jako studujeme západní filozofii. Je tam trošku problém s tou terminologií, jo, která v, evrop, v té evropské západní je daná prostě tím řeckým tím řeckém, těma řekama. Oni vymysleli nějak tu terminologii, na který to potom dost jako celý stojí, ale to není nějaký nepřekonatelný problém. Jo, ale, ale, ale samozřejmě ten, ten, cíl teda je praktický, že, jo, jak odstranit tu dughu. No a podstatný je, že ty stavy, ty dughy, ty, ty psychické stavy utrpení různého typu, prostě mají svoje příčiny. To není nějaký náhodný vyvstávání. Jo je důležitý, protože kdyby neměly svoje příčiny, tak by se nám špatně to odstraňovalo. Takže to je dobrá věc, že ty věci, že tam je určitá logika zatím a ty stavy následují v důsledku teda nějakých příčin. A cílem je odstranit teda ty příčiny, pokud se chceme zbavit ty duhy. Je to stejně jako takový lékařský postup, diagnoza, odstranění příčin. Tam tady píše, eh, myšlenka slovo planeta nebo stůl ve skutečnosti neexistují jako věc sama o sobě, ale spíše jako výsledek mnoha příčin a podmínek. Pokud dojde ke změně či odstranění kterékoliv z těchto příčin nebo podmínek, vyv, vyvstane odlišný jev. Takže <hým> v, podstatě, v podstatě jde o to zjistit, v čem jsou příčiny těchto utrpení a to Buda udělal, a to, to Buda udělal už jako v rámci toho svého hledání. A jo, když teda odešel z toho domova a jako šel vlastně do učení nebo zkoumal učení těch místních mistrů duchovních, zkoušel různý typy askezy a tak dále, k ničemu to nedospělo, k ničemu nedospěl, Až sám se potom do toho pustil a meditoval dlouho, nebo, nebo prostě prováděl tu analýzu a dospěl k tomu svícení. Tedy zjistil, v čem jsou ty příčiny, jak ty příčiny odstranit a odstranil je u sebe. Jo? A poté teda provedl, pronesl to první kázání, to roztočení kola dharmy. E, to, že je něco závislý na podmínkách, je taky výhodný z toho důvodu, že to nemá tedy vlastní <hým> zase existenci, vlastní podstatu, Protože něčeho takového by se člověk zbavoval hůř. Jo? Takže myšlenky, například nejsem dost dobrý, jsem příliš tlustý, včera jsem udělal strašnou chybu, jsou založeny na předchozích příčinách a podmínkách. Možná, že jste v noci špatně spali, možná vám někdo, někdo kdysi něco řekl, co se vám nelíbilo. Nebo třeba jenom máte hlad a vaše tělo naléhavě vyžaduje vitamíny a minerály, aby mohlo náležitě fungovat i něco tak prostého jako nedostatek vody může vyvolat únavu, bolest hlavy a neschopnost soustředění. Nekonečný počet věcí může ovlivnit povahu vašeho relativního prožitku, aniž se změní absolutní realita toho, kdo jste. Ano, všechny naše prožitky jsou relativní. <hým> jsou to prostě nějaký podmíněné věci bez vlastní podstaty a jediný, co je absolutní a reálný, je, to, je ta jasná mysl zatím. Jo? Je, tam, je tam to, stejně jako je tam to nebe za těma mrakama, anebo ta voda je průzračná, byť to bahno se může zvířit. A zdá se, že ta voda a bahno jedno jsou, ale houby. Jo? Ta voda není prostě kontaminovaná. No, on tady popisuje teďko fungování toho mozku. To, to, jak vzniká to neuronové štěbetání, to, jak teda ten ty součásti toho mozku talamus reagují na nějaký vizuální věm, například banánu, nebo teda respektive já vidím něco, co má nějakou barvu, nějaký tvar, a interpretuju to jako něco, co je buď to plus nebo minus pro mě. Buď je to dobrý, že se to dá sníst, nebo to může být něco nebezpečného. A tak toto interpretuju na základě nějakých svých předchozích zážitku nebo nějakých něčeho dalšího, co mě, nějakých dalších podmínek, něčeho dalšího, co mě, co mě ovlivňuje. Čili ta věc sama, jako já nevnímám samotnou tu věc, jo, ale vytvářím si prostě určitý obraz. A to je pro mě ta věc. Pro někoho může být, třeba někdo může mít, má alergii na kivy, jo, takže když vidí kivy, tak už se mu pomalu dělá špatně. Nikdo tu alergii nemá a chutná mu kivy, tak má zážitek z toho úplně jiný, příjemný, ze stejné věci. Není objektivní svět, není objektivní realita, je pouze naše nějaká interpretace, daná těma různýma podmínkama. A to, co je za tou interpretací, je teda ta naše animalita, To je dobrá zpráva pro všechny, kdo se cítí chyceni do pasti představ o tom, jaký život je. Nic ve vaší zkušenosti, myšlenky, pocity či věmy není tak stabilní a nezměnitelné, jak se zdá. Vaše vnímání zprostředkovává pravou přirozenost věcí jen velmi přibližně. Taky tady bychom mohli dodat, že žádná pravá přirozenost věcí není. Vesmír v němž žijete a vesmír ve vaší mysli vytváří integrovaný celek. <coughs> jo, je to výtvor naší teda mysli. Není to něco objektivního. To naše utrpení je ve velkým míře daný tím, že já se třeba, jak jsem, jak jsme si teda říkali na těch příkladech, považuji za méně cenýho, ale to není objektivní fakt. To je, to je nějaká interpretace, za ně, která vznikla na základě nějakých podmínek, nějakých, nějakých náhod taky nějakých okolností náhodných. Já kdybych se ocitl v jiných situacích, v jiných okolnostech, tak bych to mohl interpretovat úplně jinak. Prostě dneska někdo, když je tlustý, tak se to považuje za za mínus, že je to hnusný, ale v jiných kulturách a v jiných časech a v jiných civilizacích to bylo zase naopak plus. Jo? Takže, nebo samozřejmě, být tlustý je blbý, ale ale někdo prostě od přírody je macatější, někde je hubenor, že jo? Tak dneska zrovna to je tak, že jako in jsou ty hubenouři, hubenouři ale jsou časy a situace, nebo doby, kdy, je to, kdy to je úplně jinak. Jo? Tohle tyhle příklady slouží k tomu, abychom si uvědomili uh, něco, co je důležitého, ale zatím je ještě něco, ještě, ještě něco jaksi hlubšího, jo? A to je sice, a co, a sice to, že ten, ten, základní zdroj těch všech našich obav je, že mm, se bojíme o to svoje ego a o to, o, o to ego svých, těch svých blížní, blízkých lidí, že jo, zejména, to jsou hlavní ty zdroje těch obav, ale když já uskutečním tu nirvánu, když ji dosáhnu, tak tam já už skutečně jaksi plně nahlídnu, že není žádný ego jo, moje, že není žádný já, čili ten strach, všechny ty strachy jsou nesmyslný. Tohle to, že někdo, že jsem tlustý a, a, mám, a nenávidím se kvůli tomu, nebo že, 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 jsem, že se považuji za neschopnýho a nenávidím se kvůli tomu. Tak to jsou, to jsou trošku povrchní příklady. Jo? Podstata věci, ta skutečná rovina, potom toho osvobození nebo probuzení, je v tom, co jsem teď řekl. Že, že já nahlídnu teda jako ještě úplně do hloubky to, že není důvod vůbec k žádným negativním pocitům, žádným strachům, úzkostem a obavám, že to všechno stojí na iluzi. Jestliže já se ptám, proč se většinou, proč mám nepříjemný jako stavy, prožívám ty stavy a úzkosti, tak, nebo obavy, stresy, deprese, úzkosti. Tak ten kořen vždycky je, tam něk, zatím někde ten poslední kořen bude, že se obávám o sebe, nebo rodič se bojí o svoje dítě nebo že se bojím prostě o nějaký, když bude válka, že jo, tak se můžu bát i tu, o tu svou zemi případně a to už je takový výjimečnější, ale ten, te každodenní strachy a obavy jsou spojený prostě s tím zaopatřením, se, se zdravím a nemocí, s tím, že umřu, nebo že se budu zmrzačen, nebo moje dítě bude zmrzačeno, nebo partner a partnerka, jo? nebo že schudnu, nebo že schudne moje rodina. A to jsou, všechno, všechno to má společný kořen tím je ten strach o to, o to moje já, případně teda o to já těch, o ty svoje, o, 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 to, o to moje blízký. Ale, ale já, když tou praxí dosáhnu toho žádoucího stavu, tak pochopím, že nic takového neexistuje, že předmět toho strachu, to je to moje já a to já těch mých blízkých, neexistuje přísně za to. Takže jako důvod těm obavám není, to, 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 to je fiktivní fiktivní objekt, ten objekt těch obav je fiktivní. Jo? Takhle jako to potom má vypadat, když já to dotáhnu do nějakého cíle. E, to neznamená, že já pak se na všechno vykašlu. E, já pouze povod stoupím a nebudu křečovitě na tom ulpívat. E, já jsem tady mluvil o těch přednáškách docenta Pince, co jsou taky na webu tady ta ojkumena. On tam říká o buddhismu takovou prapodivnou věc, že ten buddhista by jako ten cílový stav je, že ten buddhista leží v nějaký prenatální podobě a jako nic nedělá. A to je blbost, to žádný buddhista jako tohle nedělá, jo. Ti buddhisti meditují, ale normálně fungují. Prostě ty, ty mniši teda mají nějaký ty semináře a starají se o ty kláštery a prostě mají nějaký, nějakou životní rutinu, životní nějaký režim. Ne, že by někde jenom leželi. Prostě. A podobně buddhisti, kteří jsou laikové, no tak prostě dělají svou práci, jako ji dělali dřív, než byli třeba buddhisti, ale bez té křeče jo, a bez těch obav, které mají <coughs> příčinu v tom křečovitém lpění na těch iluzorních objektech. No. Jo, tady říká, mluví tady o subjektu a objektu, což teda známe z západní filozofie. Subjekt je to, co poznává, objekt je to, co je poznáváno, protože ta naše mysl při svém fungování běžným má tu podobu, nebo minimálně teda v tom procesu poznávání, že já něco poznávám, že jo? To znamená, je tady nějaký něco, co poznává, a něco, co je poznáváno. To první se teda nazývá tradičně subjekt, to druhý objekt. A teď samozřejmě teda ten, ten, přínos toho buddhismu nebo pozice buddhismu je, že to je vlastně to tež, respektive, že teda ta mysl vytváří ty objekty. Šopenhauer má větu, že svět je mozkový fenomén náš, nebo že svět je teda mozkový fenomén, gehirn, fenomén. Jo? To je úplně přesný, přesně to tež, nebo ne úplně přesně, protože Šopenhauer teda mluví v rámci ty své transcendentální filozofie, že je to mozkový fenomén v tom smyslu, že prostor a čas a kauzalita, to znamená ty základní strukturální rozměry světa, rysy hmotného světa, mají původ v našem mozku. Jo, ten mozek strukturuje vlastně ten, ten svět okolo nás. Zatímco ten buddhismus teda že on nedělá transcendentální filozofii, je jde o tu, tu dughu, jak jsem říkal, ale v rámci tohle toho, snahy odstranit tu duchu, dospívá teda k poznatku, že tahle ta relativní realita těch věcí v okolo nás je produktem té naší mysli. No, nemá teda, je to, nebo jak jsem říkal, taky interpretací bychom mohli říct. Není to něco, co by mělo své bytnou teda existenci. Ano, ještě tady <hým> stojí za zmínku to, co jsem jak už na to narazil krátce, že my máme tendenci vyhledávat, jakousi podvědomou tendenci, trošku masochistickou, vyhledávat ty stavy utrpení. On tady říká, sledujeme hororové filmy, čteme napínavé romány, navazujeme, navazujeme komplikované vztahy a vyvoláváme spory se svými zaměstnavateli i kolegy v práci. Nějakým zvláštním způsobem, pravděpodobně spojeným s nejstarší plazí vrstvou mozku, si v podstatě užíváme to napětí, jež nám takové zážitky poskytují. Posilováním našeho pocitu já, stojícího proti oni, stvrzují tyto zážitky vědomí naší jedinečnosti, naší oddělené identity, která, jak uvidíme v závěrečných kapitolách, postrádá nezávislou existenci. To je zvláštní věc a notí nás k tomu ta animalita, že jo, která, která teda chce, abychom, abychom teda přežili a, a, a ukojili ty základní půdy ten, ten, ten horor, tady jako to mluví, že sledujeme hororové filmy. Ano, ale pouze jako hororové, pouze horor nás zajímá jako film, jo, to nás baví. Ale nechceme to prožívat v reálu, že my chceme, my nás to baví prostě, když víme, že jsme v bezpečí zároveň. Ten svět se dá taky nazvat projekcí ty naší mysli. Čili smyslem, cílem je nahradit ty myšlenky o realitě prožitkem proudu reality takové, jaká je. A to, abychom toho dosáhli, tak se nemusíme toho vzdát, jo, toho týmnější reality, ale můžeme ji užívat jako to, co vnímáme, aniž si tím necháváme strhnout. No, důležitý je taky ten soucit, který teda pěstujeme eh, proto, abychom potlačovali tu iluzi toho ega, která je kořenem toho utrpení. Ten standardní způsob, jakým my se snažíme zahánět zahánit to utrpení, to je ten samsárický. To znamená, že asi takzvaně udělám radost, jo, že si koupím něco hezkýho, nebo prostě si pořídím nějaký příjemný zážitek. Ale tady o tom říká, že problém těchto řešení spočívá v tom, že jsou ze své podstaty dočasná. Všechny jevy jsou výsledkem střednutí příčin a podmínek, a tudíž nevyhnutelně podléhají nějakému druhu změny. Když se změní základní příčiny, jež vytvořili a udržovali pocit štěstí. Většina lidí z toho začne obvinovat buď vnější okolnosti, jiné lidi, místo, počasí a tak dále, nebo sama sebe. Měl jsem říct něco milejšího nebo chytřejšího, měl jsem jít někam jinam. Ten, uh, taky se stává, že lidi, kteří vyhrajou nějaký velké prachy, nějaké lotery, tak většina těch lidí skončí špatně, skončila špatně, to víme teda empiricky že, že prostě skončili v nějaký závislosti drogový, nebo, nebo prostě všechno šlo do kytek, jo, když vyhráli, já ne, miliony dolarů někde v Americe. Případně teda ty, kteří skončili dobře, tak <laughs> udělali to, že se vrátili k tomu svýmu starému běžnému způsobu života. To znamená, zase chodili do té práce svojí, jo, něco prostě dělali, byť by nemuseli. Ale to je, to je klasický doklad toho, tyhle naivity, ve kterými běžně žijeme. Jo? Že, že, člověk má představu, že, že, dokáže nějak vlastně ukojit tu animalitu definitivně. Jenže, jenže ono to není možný. Jo? Ta naše, to, to neuronové štěbetání prostě e, jako štěbetá, i když já jsem milionář a i když jsem jako chuděs totální. Prostě to je, to je té animality, že je většině nespokojená a že si většině hledá nějaký příčiny nebo hledá si vle, vlastně většině nějaký eh, jako reální nebo i potenciální ohrožení a vyvolává ve mě ty strachy a úzkosti a nutí nás to do toho nutí nás to do toho utrpení vlastně, směřuje nás to k tomu. Jo. Tady také další ještě zajímavá věc je, že <hým> My, když se ocitneme ve stavu nějakého nebezpečí, kdy se uvede do chodu ten plazí mozek, tak to naše tělo začne konat. Například se dá na útěk. Ještě než to dorazí do vědomí, co se vlastně, do našeho vědomí, co se vlastně děje. Ten plazí mozek reguluje ten krevní oběh a to, srdce, a to dýchání a tak dále, ale za určitých okolností prostě uvádí skutečně do pohybu to naše tělo, my se dáváme na útěk a teprve až za několik milisekund, samozřejmě je to krátká doba, jo, ale principiálně je to skutečně tak, že až za několik milisekund poté vlastně to vědomí si uvědomí, co se děje, že je teda nebezpečí a já mám utíct. Dokonce, myslím, že píše i, že i ty emoce přicházejí až později. Nejdříve začnete utíkat, vaše srdce se rozbuší a adrenalin začne proudit tělem a teprve pak prožijete tuto tělesnou reakci jako strach. Ano. Ve většině případů, jakmile zbytek mozku dohoní vaše tělo, což trvá několik milisekund, jste ovšem schopni zhodnotit své reakce, určit, jsou-li adekvátní a podle toho přizpůsobit své chování dané situaci. Takže já bych mohl jít třeba parkem a tam najednou by vykouk nějaká, já nevím co, nějaký prostě silueta nějakého pitbula. A já, bych měl jako blbý zkušenosti ze psama, tak bych se dal na útěk. A e, nejprve pak bych dostal strach, jo? A až potom třeba bych si uvědomil, že teda e, utíkám před nějakým pitbulem. A pak bych si třeba mohl taky všimnout, že, že to není pitbull, ale že je to třeba jenom nějaký kámen, jo? Kdyby to bylo za tmy třeba, byl by tam blbě vidět, no tak já bych si to mohl takto poplést. Jde o to, že mm, to naši animalitu, ta naše animalita je nevědomá, a je to taky důležitý, protože e, Nietzsche kritizuje Schopenhauera ten Schopenhauer výklad té vůle. E, je to takový aforismus mimo dobro a zlo, kde říká, že vůle bez toho vědomí, bez nějaký vědomí motivace jako je jenom fikce. Že v reálu my vždycky jednáme, my nejednáme bez nějakého vědomího motivu, že tam musí být ta složka vědomá. Jo? Ale tady vidíme, že to neplatí. V tomto případě to neplatí. Že my skutečně konáme, jednáme vlastně zcela bez, bez účasti toho vědomí. A tady ještě, po, to trošičku ještě pokračuje. <coughs> Bylo mi řečeno, že v některých případech je naše schopnost hodnotit své vlastní reakce zablokovaná a pak reagujeme na my situaci bez, bezmyšlenkovitě. V takových chvílích je reakce amygdaly tak silná, že zkratuje odezvu vyšších mozkových struktur. Tento silný mechanismus nouzové reakce má nepochybně významný smysl pro přežití. Umožňuje nám rozpoznat jídlo, po kterém nám už jednou bylo špatně, nebo vyhnout se agresivním zvířatům. Protože ale neuronové vzorce uchováváme v amygdale, mohou být snadno. Protože ale neuronové vzorce. Uchovávané v Amygdale mohou být snadno spuštěny událostmi, které třeba jen vzdáleně připomínají předchozí incident, může tím docházet k narušování našeho aktuálního vnímání a k neadekvátním reakcím. Nebo ke vzniku teda těch psychicky negati negativních stavů, jo? toho strachu a úzkosti a tak dále. I když ta, k ním neexistuje reálná příčina, což se děje velmi často. Hmm, tady, tady ta se nabízí otázka, kterou on tady neřeší v té knize. Jestli cílem je teda odstranit veškerý stres, veškerý, veškerou dughu, nebo pouze e, takovou tu, která je evidentně zbytečná. Protože v dnešní době to naše ohrožení skutečně není příliš veliký, ale my se přesto pořád jako třeseme strachy a úzkostma a obavama a strachama neadekvátně. Ale samozřejmě by se mohlo stát, že když půjdu v Tatrách a poběží na mě medvě, takže mě může zabít. Tak v tom případě je dobrý, když ta stresová reakce zafunguje a já prožiju určitý stres. Jo, tak to je jedna pozice, že bychom se mohli spokojit s tím, že bychom zrušili pouze to utrpení, který je evidentně zbyteč, nesmyslný a zbytečný a nechali bychom si jenom to, který, jenom to minimální a nebo by se dalo říct, že, že teda cílem je ta nirvána, kdyby teda neměl jako teoreticky existovat žádnej, žádnej, žádná dugha? Ale to je trochu akademická otázka. Já myslím, že by i bohatě stačilo, kdybychom dokázali odstranit to zbytečné utrpení jo, a nechali bychom si kus toho utrpení pro nějaký reálně opravdu problematický situace. Ale jo, že teda ta první varianta by jako mohla stačit. No a teď řeknu ještě pár dobrých věcí. Utrpení následuje negativní myšlenku, stejně jako se kola pohybují za zvířaty, jež táhnou vůz. Jo, někdo nás může seřvat a my se cítíme špatně, ale on nás seřval proto, kvůli něčemu, co s náma nemá nic společného. Protože je rozlobený kvůli něčemu, co s náma nemá nic společného. Možná ho kritizoval šéf a on se bojí, že přijde o práci. Možná mu někdo blízký těžce onemocnil. To, o co všichni usilují, je teda to štěstí, a pokud někdo jde se mnou do nějakého nepříjemného konfliktu, který já prožívám negativně, tak jeho motivace je tato. Jo, on chce to, co já a zaslouží si soucit a tím já, já obrušu ty hrany toho svého utrpení. Ty podměňující faktory se označují jako mentální jedy. Ty základní jsou nevědomost, chtivost, odpor. Nevědomost, to je to, to nepochopení toho, jak se věci mají. To je zaměňování těch mraků za tu oblohu, jo, stručně řečeno. Člověk se narodí a to mimino hned velmi brzy začne rozlišovat to svoje já od, od toho zbytku toho světa a objeví se ta žízeň. Jak si navykneme rozlišovat mezi já a ostatním, ustrneme v dualistickém způsobu vnímání, ve vytváření konceptuálních hranic mezi naším já a zbytkem světa tam venku. To konceptuální znamená, že to je výtvortý naší mysli, který mu neodpovídá nic v realitě. Světa, který nám připadá tak nezměrný, že nám to nedá, abychom nezačali o sobě samých přemýšlet jako o maličkých, nedostatečných a zranitelných. Začneme pohlížet na ostatní lidi, hmotné předměty a tak dále, jako na potenciální zdroje štěstí a neštěstí. A život se stává bojem, protože věci, které potřebujeme ke štěstí, musíme získat dřív, než se jich zmocní někdo jiný. Tento boj se v sanskrtu nazývá samsára, což doslova znamená kolo nebo kruh. Tedy je to, jde o snahu donekonečná opakovat ty též vzorce chování a přitom očekávat jiný výsledek. Opakem samsáry je nirvána volně přeložitelné jako vymizení či zhasnutí, jako když se svoukne plamen svíčky Je to stav štěstí, povstávající z vyhasnutí ega nebo ideje já. Tento výklad je v jistém smyslu přesný Nebere však úvahu, že většina z nás je vtělena do bytostí, které procházejí svými životy v relativně skutečném světě, morálních etik a blablabla. Uh, takže je třeba re respektovat tu, relati tu relativní realitu. Jo? Není to úplně vyhasnutí toho já, že bych prostě se úplně tak nějak složil a někde teda ležel, jako jak jsem říkal, ale já prostě žiju v tom světě, ale, ale, ale vím, jak se ty věci mají. Neprožívám to tak jako v zajetí tý, kdybych byl v zajetí samsáry. Co se týče té tý chtivosti, ano, ta chtivost je v nějaké biologické minimální míře nutná. Jo, potřebujeme nějakou potravu, potřebujeme cítit dotek, potřebujeme, aby byl brán fakt naší existence na vědomí. Problémy ale přicházejí, jakmile začneme potřeby, které povstaly z biologické nezbytnosti, přenášet do oblastí, jež nemají se základním přežitím nic společného. To je ta chtivost. Když například chuť čokolády zakoušíme jako příjemnou záležitost, vytváří se neuronové spojení, v němž čokoláda rovná se příjemný fyzický pocit. To nic nevypovídá o tom, jestli čokoláda sama o sobě je dobrá nebo špatná věc. Neuronová chtivost po čokoládě je však právě to, co představuje problém. Chtivost je v mnoha ohledech srovnatelná s návykem, nutkavou závislostí na vnějších objektech či prožitcích. Chtivost časem nabývá na intenzitě. A tě uspokojení, jehož dosáhneme pomocí něčeho, po čem toužíme, jakkoliv silné, stejně netrvá věčně. To, co nás ten dnes, nebo tento měsíc, nebo tento rok učiní šťastnými, podléhá změně. Budha přirovnával chtivost k pití slané vody z oceánu. Jo, to je jak Schopenhauer přes kopírák, tohleto. Čím více jej vypijeme, tím větší máme žízení. Když je naše mysl podmíněna pěním ať máme sebe víc, ve skutečnosti nikdy nedosáhneme uspokojení. Ja, to by se mělo tesat do kamene tohle. Protože ta naše společnost furt jede tou představou, že máme chlastat tu slanou vodu a bude to dobrý. No? ve výsledku nejen, že se stáváme závislými na takových objektech, tedy těch objektech té touhy, ale zároveň posilujeme neuronové vzorce, které způsobují, že spoleháme na vnější podněty jako na zdroje štěstí. Za čokoládu si lze dosadit libovolný počet věcí. Mechanismus zůstává stejný. To je například taky vztah k jiným lidem, že jo? To je velmi jako silný zdruh fixace. chlap k ženský, ženská k chlapovi, rodiče k dětem. Objekt chtivosti ve skutečnosti není vnější záležitostí, je to pouze příběh z neurony v mozku. E, rozvíjí se na mnoha úrovních počínají představami o tom, co bychom získali, co, kdybychom předmětu své tohle dosáhli, až po strach z toho, že se, jim, že se nám to nepodaří. Teď probere ten odpor. Odpor pod posiluje neuronové vzorce, jež vytváří mentální obraz naší vlastní osoby jako člověka omezeného, slabého a necelistvého. Jo, to znamená, když já se něčeho bojím, nebo hm, něco mě znepokojuje, ten, ten odpor, to je prostě druhá strana mince, jejíž ta první strana je ta chtivost. Cokoliv, co by mohlo podkopat nezávislost tohoto mentálně vykonstruovaného já, vnímáme jako hrozbu. Nevědomě vynakládáme ohromné množství energie na vyhledávání potenciálních nebezpečí. Adrenalin proudí tělem, srdce tlučí jako o závod, svaly se napínají a plíce pumpují jako šílené. Všechny tyto pocity jsou symptomy stresu, které mohou být k nemocem. Chybná funkce, ledvin, štítné žlázy, cholesterol, tlak, poruchy spánku a tak dále. Na čistě emocionální úrovni se odpor často projevuje jako vztek nebo jako nenávist. Pak tady dál pro, pro, popisuje ty jednotlivé metody meditační. Třeba meditace na na zvuk nebo na, na vůni, což je velmi zvláštní. Jo? On se říká, když někdo vaří, tak může se soustředit na tu vůni, to znamená nechat tu vůni toho jídla vyplnit tomu to svou mysl. Čím se to taky člověk užije, jo? to je to, to, co ti buddhisti dnes taky říkají, že když se člověk není schopen soustředit na tu přítomnost, tak na to, co se teď děje, ne, ne, není schopen si uvědomovat, to, co se teď v něm odehrává, tak si to ani nedovede užít. Já můžu koukat někde na západ slunce, ale budu myslet na to, že zítra ze, mě čeká zkouška ve škole nebo musím k zubaři. Nějaká nepříjemnost, jo, a ten zážitek se mi skazí. Což je něco, co teda v Burhabi neřekl, jo, to už je ta novější, měkčí taková verze, ale proč ne, jako budiš, můžeme to takhle brát. Tak. Tam ještě otázka toho, aby nás ten... To, co Nietzsche vy, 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 vy vyčítá buddhismus, že buddhismus není tvůrčí, jo? což je docela dobrý argument, že skutečně tam není jako nějaký tvořivosti moc řeč. A otázka je, jestli, není, jestli tím, že člověk se nezbaví třeba těch emocí, jo? nebo jestli nějak oslabí, povstoupí od nich, jestli se nezbaví nějakého tvůrčího zdroje, protože existují umělecké díla vzniklé z nenávisti nebo vzteku, zloby. Že on nepochybně, prostě, já nevím, ten Thomas Bernhard, jenom ten rakouský spisovatel, jediný, co dělá, že nadává ty rakouské společnosti, nejče taky, že on nadává křesťanství a maloměšťácký morálce a tak dále. Ale na to by se snad dalo říct, že já přece nemusím jako propadat těm věcem zcela nekontrolovaně, abych je mohl nějak vytěžit. Já když budu chtít, tak si to pustím k tělu, ty, ty emoce a budu je prožívat. Ale pouze, když budu chtít, jo, jako zároveň budu disponovat tou schopností, typ bdělosti, a neboli teda možnosti zaujmout distanci a nepodléhat tomu, jo, nenechat se tím ovládat. No, tak tolik teda k tý, k tomu, tomu autorovi. Je to vy, vy velmi dobrý, velmi to doporučuju. A, a jak tuhle tu knihu Radost ze života, tak tu knihu Radostná moudrost když už jsme u toho, tak příště ještě bych se zkusil podívat na ty Nietzschevy argumenty týkající se týhletý problematiky. Na to, co říká k buddhismu, konkrétně, explicitně, což není tak důležitý, protože on měl dost omezený znalostí buddhismu, ale spíš na ten jeho ideál, ať už ze Zaratustry, nebo i z jiných míst, toho dioníství a toho heroismu, na to, jak se staví k utrpení, protože, jak jsem říkal, tak oba jsou velcí myslitelé Budha i Nietzsche a říkají zjevně něco dost jako jiného. Tak to je velmi jako zajímavá, zajímavá věc, no. Zdá se mi. No, tak pro dnešek konec.